Krásný dobrý den, zdravím všechny posluchače Svobodného vysílače, od mikrofonu vás zdraví Jaroslav Grýmal ze studia Poděbrady a mým dnešním hostem je Michaela Kudláčko a já tě zdravím, ahoj. Ahoj, dobrý podvečer, ahoj. Tak já reaguju na žádosti posluchačů, který se minulý vysílání s tebou moc líbilo, takže mi psali, jestli bychom neudělali opakování a konkrétně na téma runy, protože my jsme si jich minule tak trošku jako dotkli, ale moc jsme to nerozvedli do široka, takže moc děkuju, že jsi zareagovala, že jsi přijala moje pozvání a můžeme teda se věnovat výhradně teda runám. Tak já bych tě poprosil, my jsme před vysíláním se domluvili, že bychom posluchače, kteří jsou u počítači, živě navedli, kde se vlastně můžou podívat na to, co jsi mi poslala. Tak kdyby jsi byla tak hodná a nějak si nanavigovala posluchače, jak si najdou to, co vidím já zrovna před sebou. Tak pokud by je nějak zaujalo třeba posluchače to, co si tady budeme povídat po tu dobu, tak všechno povídání o runách, o runových amuletech, o tom, jak ty runy vlastně vypadají, tak najdou na Popelkách na webu, tam přímo v té horní liště, protože já pokládám runy za velmi důležitý a když jsem ten magazín stavěla, tak pro mě bylo důležitý, aby tam měli samostatnou kolonku. Já mám papouška, takže když nám bude do toho moc žvatlat, jeho odvedu, tak tam jsou nahoře v té horní liště přímo runy, tak tam když kliknou, tak tam najdou o runách prakticky všechny. Já jsem si to teda rozklik, dal jsem si Popelky.cz normálně, to bude asi ono, že jo? A ano. Pak tady vidím snář, herbář, runy, jo, v té druhé lištičce se to jakoby je. Tak, takže to, když si rozkliknou posluchači runy, co musíme vědět, runy, význam run, super. To je vlastně úplně všechno. Výborně. Takže tam bychom se mohli nějakým způsobem dopátrat nějakých podrobností eventuálně, ale my si teď budeme povídat. Rozhodně, kdyby někdo měl nějaký dotazy, tak můžete psát na studio.poděbrady@gmail.com nebo na Skype studio.poděbrady.svcs a nemůžete psát na telefonní číslo 731 462 130. Tak já bych to asi takovou tu obligátní otázkou začal asi tak jako, co to teda ty runy jsou a jestli máme nějaký ponětí zhruba časově třeba, kdy se používaly nebo k čemu sloužily nebo tak. Tak konečně tady s námi vlastně od nepaměti a u toho runového písma je velmi zajímavý to, že jakkoliv historicky my vlastně víme, jak která vlastně písma nebo tak, jak to vzniklo, tak u run se to víceméně neví, takže my můžeme v podstatě věřit celé té mytologii i vlastně tomu, jak se hovoří o tom, jak ty runy k nám přišly. A to by mělo být víceméně o tom, že vlastně bůh Odin, který je vlastně řekněme jakoby takový jakoby ten nejvyšší bůh, jako je Zeus, tak je Odin, tak on vlastně bádal nad tím, jaký klíč dát do ruky lidem, aby mohli komunikovat s bohy. A díky tomu, že visel na stromě a učinil takovou oběť velmi zásadní, aby se dostal do takový, my bychom dneska řekli hladina alfa, tak on potřeboval trpět, aby se dostal na hranici svých sil a vymyslel něco, čím by mohli lidé komunikovat s bohy a vymyslel po těch 9 dnech, co visel na tom stromě posvátném, který se jmenuje Yggdrasil, tak vymyslel vlastně runy a dal lidem runy, aby tady runy měly být. Prakticky je to mytologie, ale vzhledem k tomu, že historicky nevíme, jak se tady runy ocitly, protože známe germánský runy, známe ugrosaský, máme jich hodně druhů, tak můžeme klidně věřit tomu, že runy dostali lidé od bohů, aby s nimi mohli komunikovat. Mm-hmm. A jak jsi zmiňovala toho Odina, jako toho nejvyššího boha, tak tam je to braný, jakoby, že to je ten, jakoby ten stvořitel, ten, jako ten všechno, ten nejvyšší úplně, protože ve slovanské mytologii tam je to trošičku jinak, že jo? Tam každý bůh je vlastně projevem energie nebo vlastně nějaký moci nebo nějaký síly vlastně toho aspektu, jakoby toho všeho soucna, nebo jak to říct, toho nejvyššího. A tady je to teda zastoupený tím Odinem, jo? A nebo to je, no, nebo je ještě něco za teda? Tak úplně neřekla. Tam ta mytologie je o něco málo složitější, ale ve své podstatě mnohem ličtější. Tam byly vlastně dva takové jako božské rody, které se prostě jako vyskytly. A z nichž jedni byly Vanové a ty druhý byly jakoby Ásové. A zatímco třeba Vanové, Ásové, kam patří například Odin nebo Thor, teď nedávno dávali Thora,
Tak to byly válečníci. A Ásové, ty vládli z toho Asgardu, tak ti vlastně jsou smrtelní, všichni ti bohové jsou smrtelní. Jarušku, já odvezu toho mýho úžasného ptáčka, ano. Dobře, tak mám rád teda písničku. No, jenom vteřinku mi dejte, protože si myslím, že by to posluchače rušilo. Já dobrá. Jsem si myslela, že bude sticha, ale ono nebude sticha. Vydržíme, seš moc hodná, tak počkáme, až se ptáček odveze někam stranou, aby nám takhle nespestřoval vysílání, protože přece jenom je zvučný trošku příliš. Pravda, že tady mě to na tom ukazateli tady opravdu skáče, že je velice hlasitý, takže... Děkujeme, Míše, že takhle chudáka zavře někam na chvilku. Snad nám to ptáček odpustí, nebo se na nás zlobit. Že ho takhle budeme usurpovat ve vlastním bytě. Tím, že ho takhle odvedeme bokem. Takže jinak otázky teda můžete klidně psát. My jsme i v runách se nedávno zmiňovali. Já se na to zeptám, protože se hodně používají vysloveně ohledně tetování docela často. A nevím, jestli to je úplně správná volba, pokud se v tom člověk nevyzná úplně do hloubky. Na to jsem taky zvědavý, jak na to bude mít Míša názor, jestli to jako je dobrý, anebo nějakým způsobem je opravdu potřeba už znát vysloveně přesně, co to je a jaký to má význam, aby jsme si tím nějak eventuálně neuškodili například. Protože jsem si všiml, že se to hodně rozmáhá už dlouhodobě a lidi to hodně používají jako tetování. Že uvidíme, co z toho bude. Tak tak. Ptáček, nevím, jestli už je zaparkován. Ano, ptáček je již odvezen. Tak já moc krát děkuju, omlouváme se za posluchače Papouškovi, že musí být takhle. A posluchačům za Papouška, protože to je veliký eklektus, nádherný, já ho nesmírně miluju a on má úžasný dár. Já když začnu mluvit, nebo s někým mluvím, nebo i telefonuju, tak on jak žárlí. Mhm. Tak potřebuje urgentně být víc slyšet než ta protistrana, než ta druhá strana. Čili, když navážu, tak vlastně byly dva božský, rody Vanové a Ásové. Zatímco Ásové, kam patří třeba například ten Odin nebo Thor, teďka co dávali, tak všichni jsou to mágové, ale oni praktikovali takovou jakoby magii, který se říká galt, a to se většinou bylo zaříkání nebo veršování. Tam v rámci těch run existuje celý vlastně takový runatál, což je soubor veršů, který každý z těch veršů má vlastně magickou jakoby sílu. Upozorňuji, že ty runy jsou vlastně nejsilnějším takový zářiče, o kterých já tedy vím a pokládám to za reálný a je to pro mě součást jakoby mýho života nebo reality. Jo? Není to jako něco, že bych věřila, že Bůh možná existuje. Já jsem přesvědčena o tom, že runy jsou skutečně velmi silní zářiče. Mm-hmm. A oni se prostě zabývali touhle s tím druhem magie a vládli vlastně v tom Vanheimu, abych tak řekla. A vlastně naproti ním stály Ásové, tedy Vanové, kteří byli jakoby spíš válečníci, abych tak řekla. A oni spolu dlouho bojovali a pak se najednou dohodli a přestali bojovat a pak se i jakoby všelijak prolnuli, protože oni se mezi sebou začali i vdávat. Víte, teda víš, na tom je úžasný to, že oni mají vlastně lidský vlastnosti. Oni se ti severští bohové, kteří dali vlastně lidem runy, o kterých si povídáme, tak oni se vlastně chovají jako lidi, oni mají lidské vlastnosti a jsou smrtelní. Takže se vlastně potom jakoby prolnuli a vlastně z toho, řekněme z toho jejich Olympu, abych tak mluvila, jakoby, aby to bylo pro lidi pochopitelný, tak vede takový duhový most do světa lidí a ten duhový most hlídá Bůh, který se jmenuje Heimdall. Ten svět lidí, tedy ten náš, kde my teďka žijeme, to je Midgard. Čili Odin dal lidem runy, vzal si za manželku Frigg, bohyni Frigg, která je vlastně i matkou všech možných bohů. To bychom tady byli strašně dlouho, kdybych já tu mytologii celou vlastně vyprávěla, oni si ji posluchači můžou přečíst, ale v podstatě základem toho všeho je to, že každou tu runu, každý ten runovej znak,
má na starosti jeden, nebo patří, nebo abych tak řekla, je souvztažná s nějakým z těch bohů. A těch bohů vlastně toho Runatálu je obrovská spousta, je jich hodně. Jeden člověk si je ani všechny třeba nezapamatuje, když to přímo nestuduje. Je dobrý vědět alespoň na pár těch základních, a pokud by člověk měl v úmyslu si třeba vytvořit svoji vlastní runovou sadu, k tomu se určitě dostaneme, nebo použít nějakou runu jako zářič, jako amulet, jako pomocnej, třeba jako pomocníka v tu chvíli, tak je dobrý, než po sobě kreslit nebo si vypalovat nejrůznější znaky, tak je dobrý vědět, co dělám, a v případě run dvojnásob, protože já vlastně v momentě, kdy používám nějakou runu jako zářič nebo jako amulet, aby mi k něčemu pomohla, tak já oslovuju přímo jednoho z těch bohů. Mm-hmm. Čili měla bych vědět, co dělám, proč to dělám a co to může přinést. Co to může přinést v reálu, pokud to člověk přežene nebo nezná, nebo není dostatečně pokornej a úctivej, tak to se můžeme velmi dobře prohlídnout třeba na nacistech, kde vlastně to SS, to jsou dvě runy vedle sebe, to je Sovel, Sovel de facto, ta runa se jmenuje Sovel. A oni je vlastně zdvojili, ta runa znamená slunce, je to velmi silná runa, třeba to používá, je to dobrý třeba pro lidi, kteří mají malý sebevědomí, který se neumí prosadit, který mají problém jako kdyby třeba s hodnotou, nebo to takový ty utápnutý, tak je to dobrý amulet pro tyhle lidi, ale pak, když to dostane do ruky člověk, který už jakoby nabuzený, řekněme, je, a ještě notabene, když tu runu jakoby zdvojím, to znamená, dám dvě ty slunce vedle sebe, tak dvě slunce už nehřejou, ty už, to je naprosto spalující energie a nemohlo to vůbec nijak jinak skončit. Tady, když na to volně navážu, tak na těch runách je malebný taky to, že vlastně vidíme všude kolem sebe, ta mytologie zdaleka není mrtvá, runy nejsou mrtvý, runy používá kde kdo, jenom když se podíváme na Renault nebo na nejrůznější firmy, tak to jsou samý runy. Akorát přemýšlím o tom, jestli všichni vědí, co dělají. Ale já jsem takovouhle otázečku měl při takovém samorozhovoru, co si uklízela ptáčka. Že jsem se zmiňoval, že je dneska hodně moderní a hodně jsem si všiml si to nechávat tetovat runy. Jak na to koukáš? Může to opravdu uškodit? To bych to nedělal. Jo, až takhle jako respekt, jo? Ne, naprosto ne. Tohle dělali válečníci, když byli ve válce historicky, tak si ryli do těla nebo na štíty runu, která se jmenuje Tyr, nebo Tyvas, tak to si ryli proto, aby, ovšem to je rituální chování, to je prostě válečník, jo, to není prostě nějaký tadyhle člověk, který se rozhodl, že tadyhle bude používat runy. To bylo proto, že až by zemřeli, tak aby šli do Valhaly, což je takové jakoby lepší, řekněme lepší zásvětí, takový VIP, a dostanou se tam vlastně jenom stateční válečníci anebo bohové, a oni si ryli tuhle tu runu buď to na lítko jako do kůže nožem, anebo na štít, proto aby se dostali do Valhaly. Tedy to je ta jediná výjimka, kterou já jakoby chápu, ale tetovat si runy, to bych asi neúplně dělala. No a přitom kolik lidí to máš, jo? To jsi určitě taky všimla, že jako... No a protože nevědí, co dělají. To skoro kolikrát, co nějaký slovanský symbol, to pod tím prostě nasypaný runy, jak prostě, jo, opravdu 10, 20 a teď na to kouká člověk. Napadlo mě, protože koukám tady na tu tabulku, kde si můžou vlastně posluchači podívat, je to runy 3, význam run, tak tam je vlastně tabulka, kde je takový ten základ, jich 24, jestli jsem to dobře napočítal, jestli se nepletu. Ano. Dalo by se, bylo by k něčemu si třeba vyložit takhle jméno? Byla by tam nějaká soustažnost? Protože já jsem jako si... Jako svoje jméno? Nebo je to úplně k ničemu, jako? Nebo by to mohlo nějakým způsobem něco vypovídat o člověku třeba? Já upřímně, já jsem nad tímhle jsem nikdy neuvažovala, jo? Já bych spíš, jakoby, kdyby to bylo za mě, nebo kdybych já šla touhletou cestou, se ubírala, tak já bych to spíš jakoby volila obrácený mechanismus. Já bych si vytvořila jméno z run, který jsou se mnou nějakým způsobem souvztažný, nebo který nějakým způsobem korespondují třeba s mojí energií nebo s mým životem. Vykládat si jméno, který jsem dostala runama, nevím, co by to...
Nikdy jsem to neskoušela, můžu to někdy zkusit, teď na to koukám, no tak u mě by to byl Eivas, Is, ale jakoby bylo by to jakoby o lidech, o jako stabilitě v lidský jakoby společnosti. Abych ti pravdu řekla, já si myslím, že nejsem taková, jako podle toho, kdybych to teďka jako narychlo takhle sestavila, tak si myslím, že nejsem taková, ale já bych si možná spíš jakoby udělala jméno z run, který mám ráda, nebo který se mnou korespondují jako energeticky. Rozumím, takže si spíš to udělat takovýho jakoby pomocníka vlastně. Doslova na míru, jako. Jo. Super. No a víme teda nějakým způsobem historie, kdy se nám runy objevily poprvé, nebo jak jsi říkala, že to je hodně k té severské mytologii, že nikde jinde se neobjevovaly, nebo to je takový to ten fenomén, že vlastně zjistíme časem, že ono to bylo i v Egyptě, ono to bylo takhle, že to bylo třeba ono po celém bylo světě. Ono to bylo vlastně všude. A načasovat to Jaroušku jakoby úplně do nějakého období, to já si tedy za sebe netroufám, to bych si asi musela přibrat nějaký jako obr historika. Protože co já tu historii sleduju, i ty předkolumbovské kultury a směrem jakoby kamkoliv, jo, ať už tedy, já nevím, třeba do dnešního Maďarska, nebo do dnešního Německa, nebo do dnešního Norska, Švédska, Finska, ale i Ruska, částí Ruska, tak všude ty runy najdeš ve všech možných jakoby historických úsecích, až když zacouváš prakticky i do Egypta, tak všude ty runy najdeš a najdeš je dokonce i u Aztéků. A nějaká třeba? To pořád runy, jo, to je právě ten božíšek pro vlastně historiky, že oni jako prakticky existují olmecký a aztécký desky, kde se tyhle ty znaky objevují a samozřejmě si kladou otázku, zdali se jedná o runy, anebo zdali se nejedná o runy, ale pokud by chtěli taková perlička nebo zajímavost, abychom nechodili k Aztékům, pokud by posluchači měli třeba zájem si runy prohlídnout ve velkým tady u nás, tak se můžou jet podívat, teď je hezky, lidi jezdějí po výletech, tak se můžou jet podívat na Zvíkov, na hrad. Tam je věž, celý ten hrad vlastně byl postaven kolem té věže, ta věž tam byla už před tím hradem. A ta věž se jmenuje Markomanka, ne N, ale M, Markomanka. A na té věži je vlastně, jsou do kamenů vyrytý runy. A nejen runy, ale ta věž je tím posetá, čili tam to nemůžou ty lidi jakoby přehlídnout. Dodnes se neví, jakým způsobem se tam ty runy dostaly, hlavně proč. Je tam vyryly takový klasický, velmi pro mě nepřijatelný, ale z pohledu některých lidí přijatelný vysvětlení je, že jsou to kamenické značky. Já bych skoro řekla, já nechci nikoho urazit, ale skoro bych řekla, že ten, kdo vypustil tohle, to tak v životě runy neviděl. Protože kameníci si sice dělali značky, ale rozhodně ne runy. A hlavně ta značka sloužila od toho, aby ten kameník třeba věděl, kam ten kámen nebo co to je. A to otáčeli tou značkou vlastně dovnitř. Tady jsou otočený záměrně ven ty runy. Nehledě k tomu, že tam jsou znaky nejenom tedy runy, ale tam najdeme na té markomance i tmaškou čáru. A na každém konci je takové jakoby, jak se dělá znamínko větší, menší. Tak a uprostřed čára. A to vlastně znamená třeba od úplňku k úplňku, to je starý magický znak, který znamená od úplňku k úplňku. Ta věž je v podstatě posetá nápisama runovejma a mezi tím jsou tyhle ty znaky a já jsem přesvědčena o tom, já to mám ofocený, ještě jsem se nedostala k tomu, abych se něčeho dobrala, ale já jsem přesvědčena o tom, že to jsou velmi důležitý vlastně předkřesťanský, keltský, druidský znaky, které byly pro stavitele toho Zvíkova natolik důležitý, že vlastně obestavili tu věž a postavili okolo ní ten hrad. A to ona už tam vlastně byla předtím.
Já tady mám otázku od posluchače, a co slovanské runy, bude o nich řeč? Já si myslím, že ono asi rozdělovat runy, jestli patřily k nějaký kultuře, je asi omyl, že jo? Ono to nebylo výhradně jakoby něčí, že jo? Ne, ty slovanské runy v podstatě, runy se liší velmi málo mezi sebou. Akorát třeba v některých názvech, tak já říkám třeba Sovel, a ono v jiným řeči by to bylo Sovelu, nebo já říkám Gebo, ale tak je to Gif, a to je v podstatě to je ta niance. Jinak slovanské runy jsou víceméně runy germánský. To tam jde o ty, jak se sem dostávali Germáni a ty různý. Ty, my máme tu kliku, že my jsme směs, my nejsme úplně čistý Slovani, ani nejsme čistý Germáni. A, čili my to máme v podstatě v tomhle tom dobrý. A slovanský runy se toliko nelišej třeba od germánských, ungrofinských. Tam potom jakoby některé ty niance těch run už tam už se lišej, no. Ale to se nás netýká, ne tedy slovanských run, na který se pan posluchač ptal. My to máme, říká se, takových 70 na 30, že 70 to slovanství, 30 ty Keltové nebo tady ty Germáni. A ono to tak docela i odpovídá, si myslím, jakoby na tu charakteristiku toho Čecha jako takovýho, že jo, protože ty Slovani ty byli spíš jakoby ty pěstitelé, spíš takový ty poklidný, měli směr k tomu duchovnu jakoby takovou jakoby, jak to říct, jako byli jednodušší, jo, nebylo to nějaký, pro nějaký velký obřady nebo takhle, a naopak zase ty Keltové, ty Germáni vlastně spíš takový válečníci, hodně si potrpěli na tu, aby to, když už byla nějaká ceremonie nebo takhle, aby to jako bylo s pořádnou pompézností, by se dalo říct, a mně to přijde, že to vlastně odráží ten charakter toho Čecha, že vlastně my si necháme furt sypat ten popel na hlavu, jak by se dalo říct, od těch politiků, od všeho tady toho, ale když už prostě to přeteče, tak se probudí těch 30% a pak to stojí za to teda, že jo. No, to máš pravdu, to máš pravdu, protože my jsme vlastně nejenom, to říkáš dobře, no, my jsme nejenom jako Slovani, my jsme střižený Germánama, a ještě když bychom zacouvali, tak tam jistě najdeme i nějaký jiný kmeny, který tady proudili ještě z druhé strany, takže vlastně i ty slovanské runy jsou, víceméně jsou hodně podobný těm germánským. Když by se pán o to zajímal, tak když se podívá na slovanské runy, tak moc rozdílu nenajde mezi dánskýma, třeba slovanskýma nebo norsko-švédskýma. Alpský runy jsou. Ale když by se třeba podíval na maďarský runy, tak tam už by rozdíl určitě našel, ty jsou trošičku jiný. A to je o tom, jak jsme si povídali, že ty runy jsou vlastně všude. Jako. Nebo sibirský runy, a tam by tu podobnost určitě našel, ale tam už by se to lušilo. Nicméně slovanský runy jsou nejvíc podobný vlastně klasickým germánským. Mně se moc líbí, co jsi vlastně říkala v začátku, že to je vlastně způsob komunikace s nějakýma těma vyššíma sférama. Tak co jsem poslouchal například přednášky Zdenka Ordelta, který ho moc doporučuji, výborný šaman, tak ten vlastně říkal, že když dělají jakoukoliv nějakou ceremonii s ohněm nebo takhle a dělají za nějakým záměrem, tak když to udělají správně, tak jak to má být, tak vlastně po skončení té ceremonie v uhlíkách jsou vidět ty runy, z kterých se dá číst vlastně. Takže vlastně ta komunikace, říkal, že to opravdu, když se to povede tak, jak má být, tak vždycky, když to skončí, tak se nechá dohořet ten oheň a v těch uhlíkách jsou normálně runy, které se prostě normálně dají číst úplně krásně, takže takhle by to asi mělo být, jo, když se to povede tak, jak má, tak je tam vidět vlastně oboustranná komunikace, že to není jenom od nás, jakoby nahoru, ale i ze zhora k nám, to promlouvá skrz ty runy, nebo může to být jeden ze způsobů, jak komunikovat. Já řeknu ti takovou historku, na to navážu, protože mě to nepřekvapuje, ale je to velmi zajímavý. A jenom, aby jakoby se lidi uměli představit, a já si nevymýšlím, já nemám důvod, jo? Já jsem poměrně pragmatický člověk, takže já, když se nepřesvědčím, že něco funguje, tak mě to nezajímá. Jo? Já nejsem takový ten klasický typ toho věřícího, co doufá, že Bůh existuje. Já si komunikuju s anděli, protože se mnou mluví, a netřepu mříží v klecovým lůžku, prostě jsem se o tom několikrát přesvědčila. A používám runy, protože prostě fungujou. A já mám třeba někdy občas problém s tím, že jak jsem ten pragmatik nebo racionální člověk, tak já potřebuju na všechno nějaké vysvětlení. A tady jsem to prostě musela přijmout fakt, že proto sice vysvětlení nemám, ale že to prostě funguje. A moje kamarádka neznaje, to je přesně ten model, jak se říká, si ty lidi vyrajou ty runy, ne? Tak ona měla pocit, že si potřebuje udělat něco jako ochranného a na práh svůj si vyryla asi 6
krát sovel. Ona se tam vyrila prostě to, o čem jsme teďka před chvíli mluvili, aby byla jako chráněná, aby tam byla jako hodně energie v tom bytě. A když ten prach vyhazovala, tak se mi říkala, ty brdio, a ona, no to tady mám, abych to jako to, a já jsem říkala, hele člověče, to se divím, že jsi nevyhořela docela, protože to mi docela hodně těch run, a ona je, a tohle to má hodně, nic, prach jsme vzali a na její chatě jsme ho hodili na ohniště, který já jsem předtím použila 3 dny zpátky. Od té doby, za ty 3 dny, jsem tam nanosila klacky, obaly, nanosila jsem tam papíry na tom ohniště. A ten prach jsme hodili na to ohniště, na všechny tyhle ty věci, které tam 3 dny už ležely. Na tom vyhaslém ohništi. Ten prach chytil. No. Normálně se to zapálilo samo. Přísahám, ať se propadnu do západního Německa, jestli kecám velebnosti, prostě chytil, koukali jsme na to obě dvě a říkám, vidíš, to máš ty tvoj sama. Tak to je síla, no. Tak akorát to přesně určuje. Opravdu to zapálilo pod sebou ty papíry. No. Jako rozumím tomu, že to ohniště mohlo být ještě teplý, ale ty papíry a ty větvičky a to tenký tam nechytilo. Až když jsme tam dali ten prach, tak to prostě chytlo. Takže opravdu opatrně nepřehánět to určitě, že už jenom zdvojení je obrovská síla, tak na to, když to člověk udělá 6krát, že jo. To si myslím, že už je trošku nezodpovědné malinko. Ale tady tím, jak my neumíme být skromný, že jo, jako lidi, prostě hr honem rychle. Teď úplně vidím, jak si tady hned každý najde třeba tu fehu, jestli to říkám dobře. To je třeba na to bohatství, že jo. A hned bych se tím celý jako oběsil jako nějakýma symbolama, všude si to nakreslil s tím, že jako vyhrou v loterii, jo. To asi taky no, takhle nebude fungovat. No, proto já tvrdím, že je dobrý o těch runách napřed něco vědět, přečíst si celou tu mytologii, vědět třeba například u toho fehu, to není jenom, tam je i zdravotní dopad, jako amulet, to hlavně není ani moc jakoby na bohatství, jo. To spíš je runa, která... Ono se používá soubor run, když chceš si udělat nějaký jakoby třeba amulet a chceš jako dokončit něco, jako teď si něco začal a teď máš prostě nějaký problémy, tak to fehu je dobrá runa, jakoby, která ti pomůže, ona ti dodá energii a sílu to dotáhnout. Jakoby. Takže takový ty dlouhý, vlekoucí věci a tak. Hle, napadlo mě, děláš to i takhle individuálně, kdybych třeba za tvou plácnu pro příklad přijel třeba já a řekl bych, řeším tohle, s čím bych potřeboval pomoct, tak ty bys mi řekla tuhle runu třeba na krk ideálně, nebo takhle, děláš to i tak? Jo, já radím těm lidem, jakoby, co já většinou těch klientů, který přijdou třeba na tarot tak a mají nějaký problém, tak se podíváme do tarotu a když mám pocit, že jako je to vhodný, nebo že by to tomu člověku pomohlo, tak mu soubor těch run poradím, ale toto spolu proberem, to musí vědět přesně, koho oslovuje, proč to dělá, jak to má vyrýt, jestli nakreslit na ruku, nebo udělat amulet a nosit ho třeba na krku. A i tak v momentě, kdy to tomu člověku pomůže, tak je dobrý poděkovat a vrátit ten dar, jo, ty runy patří zpátky jim. Proto to tetování ne, tak úplně, je to samozřejmě každýho věc, to já žít a nechat žít, ale já bych to třeba neudělala. Já si myslím, že tam bývá, v tomhle by mohl být velký malér, že člověk se opravdu posouvá a to, co v daný chvíli samozřejmě třeba nějakým způsobem potřebuje, tak už potom potřebovat nemusí a to pak přesně už to může být kontraproduktivní, to, že to tam vyzařuje, že jo. Že to už naopak přitahovat něco, co už jako vůbec nepotřebuju a furt to tam prostě tahám. Ano, takže na to ten člověk to... vlastně ustrne v té jedné energii, kterou... Jo, to se řekl dobře, no. Mám tady potvrzení, že je velkou pravdou od posluchače, že runy fungují a moc dobře jako amulety i pro kouzla. Ale přesně, jak už bylo řečeno, pozor na to, co se s nimi dělá. Takže, hele, funguje tam třeba, dala by si, jak se říká, na intuici, kdyby mě třeba nějaká runa vyslovně jako oslovila, že prostě úplně bych cítil, hele, ta mě prostě nějakým způsobem láká, tak na to takhle dát, anebo přece jenom mít opravdu radši podloženo, vysvětleno, zjištěno, jo? Tak když ty runy, se na ně podíváš a nějaká tě bude přitahovat, tak se přečti, nebo se podívej, co ta runa vlastně znamená. A dojdeš k tomu, proč tě přitáhla. To je stejný jako s kamenama. Jo? Kameny si vybírají nás.
A většinou si nás vybere ten kámen, který zrovna potřebujeme. A s runama se to má stejně. Myslím si, že pokud ty si tam jako se tam ustrnul zrovna na fehu, a což je třeba ta runa, jednak je to ano, dobře, celkovou prosperitu, ale v zásadě je to runa, která pomáhá lidem, který chtějí se snažit dotáhnout něco nebo takový jakoby vlekoucí záležitosti. A je to ochranná runa před lidma, který mají třeba ošklivý úmysly nebo tak. Takže já bych na tvém místě se třeba zabývala i otázkou, proč jsi vybral zrovna fehu, že jo? Protože je první. A pak je to runa, která tě přitahuje. Protože ji tady mám první v tom seznamu. Ne. Tam nebylo nic, mě mnohem víc láká. Já myslela, že jsi koukal, jako víš, ne, jo, ne. Ona je vlastně první i tam. Mě jestli něco jakoby první jakoby zarazilo nebo mě přitáhlo, tak je ta Othala. Ale to je možná i z historie, protože vím, že podobný znaky používal Kukluskla nebo takhle, takže možná proto spíše mi taková povědomá, jo, proto mě to na ní přitáhlo, si myslím. No, ale to vůbec není jakoby, ona žádná runa z těch samozřejmě není špatná, jo, ale Othala je domov, to je v podstatě taková jakoby domovská o lásce k domovu, od zachování statu quo, jakoby v rámci toho domova je to runa, která chrání vlastně i do určitý míry majetek toho člověka, nebo to, co si vydobil, to, co si postavil, to, co pokládá za své, tak vlastně do určitý míry chrání. Většina těch run se dává třeba do třech a zrovna Othala byla jednou z run, která se ryla na štíty domů, že byla ochrana současně ještě většinou s jinými runami. Takže ty jsi to sama z toho vlastně teď nakousla, od kolika do kolika se dá teda. Takže když má někdo takový ten opravdu šílený nápis, a těch run tam má třeba 25 a 20, to už se musí hádat jako blázen, ne? Ne, to je nesmysl. Že jo, to musí být opravdu guláš takový energetický. Jako historické, ty staré kultury používaly většinou soubor dvou, tří run, ale i třeba jednu, jo. Tak já si myslím, že max jsou třeba tři, až už i čtyři je moc, protože... každá samostatně ta runa je obrovsky silný zářič. A jestliže si tam z těch run vytvoříš rozvitou větu, tak oni se pobijou navzájem, jak si to řekl. Jo, ono už to potom pro to univerzum už to nedává toliko smysl. Jo? Nemusíš si volat všechny bohy, protože každá ta runa má toho, tak oni tam potom budou tadyhle jako rokovat nad toho, co teda vlastně chceš. A tady méně je více, jo, tady platí prostě, že fakt méně je více, čili pokud má někdo problém, tak samozřejmě je dobrý začít runou Algis, což je prosba, to je taková, posluchači to budou znát, protože Greenpeace používá tu runu opačně, jakoby směrem k zemi, což má smysl, protože oni vlastně ta prosba, která to je taková jako postava, je to takovej, jak bych jim to popsala těm lidem, prostě vypadá to jako postava, která má zdvižený ruce jako k nebi, takový hrábě, ano. Nebo hvidle. To vypadá trošičku. Anténa. No, to je vlastně runa, která znamená jako stojící lidskou postavu s rukama vzepjatýma k nebi, tedy prosba bohům. A Greenpeace, protože chrání zemi, tak otočil tu runu toho člověka směrem jakoby k té zemi. Svým způsobem to má smysl, já to nepotírám nebo prostě nemám s tím problém. Tak vlastně, když člověk jakoby si chce udělat nějaký runový amulet, tak by měl začít tady tou runou, aby oni věděli, že tedy žádám. Je to takovej v zásadě pokora, ale současně prosba o ochranu. A potom třeba dvě runy, které vystihujou to, s čím chce ten člověk vlastně pomoct, co hledá, co potřebuje. No, pokud by šlo o lásku, což jako drtivá většina lidí to takhle jako by má, tak půjde, buď to půjde o lásku, nebo půjde o práci, nebo půjde o prachy. Nejsme zas tak složitý bytosti. Tak. Takže vlastně ten Algis, potom třeba v případě, že by to byla láska, tak tedy Gebo nebo Gif, což je takový jakoby křížek, takový X, to znamená to šťastný spojení nebo dar. A jako tu třetí runu v podstatě, co se týče lásky, no
Oni by možná stačili tyhle ty dvě, nebo prostě i to gebo jako jedna runa, jo, protože pak by musel vybrat runu, která je třeba o lidské společnosti například. Což by mohl být Manas například, jo? Nebo Berkana, pokud touží po rodině, tak tedy k tomu Berkanu záleží na tom, co od té lásky vlastně očekává, jestli tedy nějaký duchovní spojení, tak Lagus třeba, nebo prostě jako jenom partnera, tak tedy ten Manas, nebo chce rodinu, tak Berkanu, protože to je runa, která znamená dítě, domov, rodina, kolíbka, bříza a tak podobně. Čili pokud se chce zbavit, záleží na tom, co ten člověk chce a ve všem, každá ta runa se dá jakoby na to najít nějaká runa. Mm-hmm. Takže tři, max. Mě třeba napadlo, proč opravdu s tím zacházet opatrně. Tak ono to může být tak, že já si vyberu nějakou runu, třeba nějakou transformaci, jakoby, nebo potřebuju, rád bych k něčemu dospěl, k nějakému cíli, dejme tomu, ať už to je jakýkoliv. A když použiju tu runu, aby mi nějakým způsobem k tomu vypomohla, tak já ale netuším třeba to, nebo se může stát, že k tomu, abych vlastně dospěl k tomu, co mám vysněno, budu muset projít nějakou transformací, budu muset třeba ze svého života něco odpustit, nebo naopak na něčem pořádně zapracovat, což může být v danou chvíli, než toho dosáhnu, vidíno jako nepříjemný. Kolikrát to je, jakoby, že si přitáhnu tu zkoušku a budu jí muset projít. A když člověk si těch run právě nasypá mraky, tak se může ocitnout docela v parádním srabu, protože najednou se můžu začít transformovat 6 věcí najednou, třeba vztahy, zaměstnání, finance, rodina, jo, a ty všechno se to jakoby rozvíří a kolikrát člověk, aby to vůbec ustál, že jo, takže proto si myslím, že určitě zodpovědně. Ano, to máš pravdu, protože každý člověk, který si jakoby tvoří ten runový amulet, tak by právě měl o těch runách všechno vědět, protože některý ty runy sebou nesou skutečně, přesně jak ty říkáš, jakoby proces, bez kterého to jakoby nejde. Takže vlastně, jestli se ten člověk chce, jako třeba například chce krásný dům, nebo chce prostě vlastní dům a vytvoří si amulet, který by ho měl dovést nebo usnadnit mu cestu k získání tedy toho vlastního domu nebo vlastního domova, tak pochopitelně musí počítat s tím, že může přijít o práci, protože se bude stěhovat, protože že se může rozvést, protože prostě jeho partner se nechce stěhovat, jo. Měli bychom si uvědomit, že všechno, není to o oběti. Je to o tom, že ta cesta vede někudy k tomu cíli. Přesně jak jsi řekl. Mně přesně napadly třeba zrovna ty finance, když třeba člověk něco řeší a teď prostě chce nějaký finance, použije runu a najednou dostane vyhazov, tak si třeba neuvědomuje, že to je proto, že v té práci, který momentálně je, prostě ta hojnost není. Prostě tam je nějaký strop, tak prostě potřebuje jinam. A teď si říká, ty brďo, já mám jít do hojnosti a přišel jsem po práci, jako co to má za smysl. A teď si vem to, že se vám tohle stane prostě v 5-6 bodech třeba v životě. Jo. To opravdu není legrace to ustát, takže opravdu opatrně. Aby člověk přesně najednou se mu nerozpadl vztah, nevyhodili ho z práce, do toho mu třeba nedej bože nevyhořel byt nebo něco a teď prostě to vlastně nechápe. Že tohle všechno se muselo udít proto, aby dosáhl toho, co na něj čeká. A v tu danou chvíli, prostě, když člověk nemá ten nadhled a nechápe to, proč se to děje, nevidí ty souvislosti, no tak to je na chochlouška za chvíli, že jo? No, to je ona vůbec, teda Jaro, ona magie na peníze, jako na hmotný příjmu, je velmi nebezpečná záležitost. Já ani nejsem toho moc přítelem, ani v rámci teda těch run, i když tam se to dá obejít třeba pod rovině toho majetku nebo prostě něčeho, jako mít něco, co si zasloužím, co jsem si vydobil, abych se dostal k tomu, jakoby takovou tu spravedlnost, jo, tam je hodně se oslavuje Týr například, protože on je spravedlivý, tak je to pořád lepší, než si skutečně přát, nebo ať už tedy v rámci run nebo jiný magie, to přímo cílit na peníze jako prostředky, protože to univerzum se neptá odkud. Jo, tak jako chceš prachy, tak je tak dobře. Tak když to uděláš dobře, ten rituál, ať už jsou to runy nebo kouzlo, tak ty peníze asi dostaneš, ale může to být třeba například tvoje vlastní pojistka. A to ne každý úplně chce. Jo. Lidi zapomínají na to, že to univerzum se chová jako počítač. Prostě dáš něco tam zadáš, dáš příkaz a dáš enter a hotovo. Proto je lepší veškerou tu magii, ať už runovou nebo jakoukoliv jinou, cílit spíš na věci. Přeju si dům, dobře. Přeju si auto nový, protože už tohle to dochází, ano, dobře. Jo, pořád je lepší přát si věc, než peníze jako takový. To si řekl moc hezky a dává to krásně smysl. Já jsem si vzpomněl přesně, jak vlastně nějaký tý přednášce o tom mluvil Jára Dušek, že měl vlastně nějakýho toho kamaráda, který vlastně celý život chtěl objíždět oběd svět, jako, že to byl jeho sen, aby objel svět.
A potom, když vlastně se stala autonehoda, on skončil na vozíčku a v Třeboni jel kolem toho rybníka svět, kolem toho rybníku, tak si uvědomil, jak vlastně si to blbě přál. Jo, takže vlastně dosáhl svého, ale jo, on se ten Jára se tomu samozřejmě zasměje, že jo, protože aby to trošku nadlehčil. Ale opravdu opatrně, co si přejem. Ta konkrétnost je opravdu velice důležitá, protože ten vesmír nám to přesně přihraje takovým způsobem a neptá se nás prostě. Ten to prostě stvoří a hotovo a je to. A není tam jako, jestli si to bude líbit nebo nebude. Takže opravdu ta konkrétnost je velice důležitá. No. Potom i vlastně ten záměr, s kterým to dělám. Já třeba, když dělám nějaký rituály, ať už ceremonie nebo cokoliv, nebo se věnuju léčení nebo takhle, tak pokaždý, když to dělám jakoby na sebe, tak pokaždý používám vlastně, snažím se měnit pouze sám sebe. Jo, když už, nesnažím se měnit to okolí jako takový, ale pouze cílim třeba na to, abych já mohl být čistší člověk, nebo měl vznešenější myšlenky, nebo jo, jenom pro příklad, nebo víc se mi otevřely třeba ty čakry, nebo jsem si zvýšil ty vibrace, ale vždycky to cílim jakoby na sebe a s nějakým čistým záměrem. Nedovolil bych si úplně jako nějak přetvářet něco, aby prostě se změnilo, protože člověk nezná vůbec ty souvislosti, co může být potom, když to jakoby neudělá správně. Takže rozhodně bych to nepoužil nikdy pro pomoc třeba druhýmu, jo, jakoby. Já za tebe tady něco vykouzlím, nebo takhle. V rámci léčení, jako některé ty runy jsou dobrý, třeba já nevím, když si někdo zlomí nohu, tak aby se mu to lepší hojilo, nebo aby se brzy, jakoby začal chodit, tak můžeš na tu nohu, můžeš požádat a můžeš na tu nohu mu vyloženě udělat rejt jako runu, která znamená jakoby pohyb, aby to, ono to posiluje vlastně ten pohybový aparat, tu konkrétní tedy nohu, nebo ty nohy to posílí. Ale máš pravdu v tom, obrovskou pravdu v tom, že vždycky každou magii, jakýkoliv magický rituál je vždycky dobrý cílit na sebe. Mm-hmm. Protože ať už chci lásku nebo prostě peníze, tak dobrý, tak udělám rituál, abych byla přitažlivější pro druhý lidi. Nebo udělám rituál, abych byla víc energety, abych měla lepší nápady a líp se prosadila v rámci tedy nějaký kariéry. Ale to se mě perfektně nahrál, protože nerozdávám a zásadně vyvracím a v životě bych nedala nikomu kouzlo na to, aby se někdo do něj zamiloval. No to je šílený. Hele, já jsem opravdu... Já nemůžu představit, kolik lidí to chce. Ty brďo, já jsem nedávno, normálně není to tak dlouho, já na to chci mít pořád taky na vysílání, protože kolikrát se fakt až divím, co na tom internetu najdu. Já jsem našel normálně skupinu, která tohle přímo dělá, jako, že to nabízí, jako odešel vám partner, já vám ho přičaruju zpátky. No to musí být taková masáž pro toho člověka, co tohle dělá, protože to je vrchol prostě temný magie, protože tam se porušuje svobodná vůle člověka. A tohle, no, jestli někdo za peníze ještě dělá. To je šílený biznis, který se těm lidem bude velmi, velmi, velmi nepříjemně vracet. Že jo, to si musí pak čistit. Všechno to udělám. Prostě v té chvíli, kdy to udělám, tak je to na cestě ke mně zpátky. A pak, že to dělám magickým způsobem, tedy, pokud to vůbec dělá, jo, ono to taky, to může být jenom prostě prachy, jo, oni si tam někde se mnohem se hangra a řeknou tomu člověku, že tak už je vyděláno a on si to vlastně buď to zařídí, anebo nezařídí svoji vlastní vůlí, jo, což by bylo pro ty lidi mezi náma, ty hamburgery, rozhodně bezpečnější, asi protože fakt, že by opravdu ten rituál dělali, dostanou to třikrát. Když prostě uděláš něco blbě a vrátí se ti to, tak jednou. Ale pak, když to uděláš magickým rituálem, tak třikrát. Já jsem takhle na začátku ty svý jakoby cesty, nebo jak bych to nazval, tak jsem dělal začátku už nějaký, jakože jsem se bavil s lidma nějaký formy, dalo by se říct terapii, ale spíš jsem si s nima jenom povídal a takhle. Pak až časem se to nějak jakoby vystříbilo v nějaký koncept. A pamatuju si, že jsem přesně jedný kamarádce vlastně sdělil, buď jsem jí řekl nějakou nepravdu, kterou jsem jí podal za pravdu, a nebo jsem prostě jí toho dal moc najednou, jo, jak se říká, po troškách. A opravdu okamžitě, když jsem od ní jel, udělalo se mi tak zle, jo, my jsme se povídali třeba 2 hodinky, já jsem jim předal nějaký informace, tohle, ona byla vděčná, super, byla z toho teda trošku vykulená, protože si myslím, že těch informací bylo opravdu moc. A když ten člověk je naučený někoho brát jako v úvozovkách, jako autoritu, třeba někoho, kdo něčemu, dejme tomu, už nějakým způsobem rozumí, tak to prostě přijímá. A v tu chvíli, když to přijímá, tak vlastně nemá ten svůj filtr a přijme všechno, co jsem daný osobě třeba řekl. A já vím, že buď jsem tam právě udělal chybu, a nebo si myslím spíš, že toho prostě bylo moc. A jak jsem odjížděl už z tady toho setkání, tak bylo mi zle od žaludku, jako úplně celkově taková malátnost, oslabený úplně, blbě mi bylo, po cestě se mi rozbilo auto,
Pohádal jsem se snad s přítelkyní a ještě něco, to prostě byly asi čtyři věci najednou, že říkám, tohle prostě není náhoda, úplně jsem viděl, že jsem něco udělal špatně. A potom, co jsem se s ní třeba bavil, tak říkala, že se z tohohle rozhovoru jakoby zpamatovávalo téměř půl roku. Že prostě opravdu těch informací bylo tolik, že nějak prostě se to tam přeskratovalo, až by se dalo říct v tom mozku. A opravdu se z toho vylízávalo nějakou dobu. Takže pro mě tohle byla úžasná zkušenost jako praxe. Bohužel to bylo za přispění kamarádky, která k tomu byla součástí. Je pravda, že jí to teda hodně posunulo a hodně nakoplo, jo? Ale než se z toho jako zpamatovala vůbec, tak to chvilku trvalo. Takže na tohle jaký pozor nějakým způsobem. No, ale ono je dobrý, že jsi jako sebereflexivní, že ti to hnedka docvaklo, protože když máš ten karmický pitlík, když tam toho moc nemáš, tak se ti ty věci vlastně vracejí strašně rychle. Mm-hmm, když si do určitý míry vyčistí karmu, což nejde jako úplně, protože každý jsme nějak karmicky zatížený. Ale jakoby, když už k tomu nic nepřidává, řekněme, tak to pozná podle toho, že se mu ty věci rychle vracejí, což je i odpověď na otázku, což dostávám strašně často, jak to, že u někoho ty boží mlýny, takzvaný, vlastně melou tak strašně pomalu, že prostě ten člověk chodí, škodí, kudy chodí, tu škodí a nic. Jasně. Ale to je zdánlivě, protože za prvé, člověk, který ubližuje druhým lidem, sám trpí. To nemůžou být šťastný. Šťastný člověk neubližuje druhým lidem. Nedělá. Takže už ten člověk sám je chudák. Nehledě k tomu, že on tam má vlastně frontu toho karmického zatížení, on si to odžívá postupně, takže ono to nikam nezmizelo, ono to je na konci, ono to nám na konci té fronty, té řady. Takže to, když člověk toho má málo, tak se mu všechny ty věci vracejí rychle. To souhlasím. Velký omyl, když si lidi myslej, že se jim vrací jenom to špatný. Já bych chtěla apelovat na všechny lidi v tomhle, protože to není pravda. Není to pravda, akorát, že my jsme tak hloupí do určitý míry, že my pokládáme dobrý věci za samozřejmý a všímáme si těch špatných. A pak má člověk pocit, že když udělá něco dobrýho, tak se mu to nevrátí a když udělá něco blbýho, tak to dostane okamžitě zpátky. Je to o tom, že přehlíží to, co je dobrý. To, že jsem se ráno probudila, že mě někdo zvednul peněženku a vrátil mi, že se na mě někdo usmál, že mě někdo vyhověl, že mě někdo uznal reklamaci. To jsou všechno pozitivní záležitosti. A my máme tendenci je brát za samozřejmý. A když se potom stane nějaký voser s odpuštěním, tak si říkám, no, a zase jsem ten smolař. Zase prostě, když tady jsem vzal babičce tašku a prd se mi vrátilo, A ledva jsem něco udělal, tak už to mám. Není to pravda, vracej se nám i dobrý věci, ale ne přehlížím. Rozhodně souhlasím, i to v praxi mám vyzkoušený, že ono to většinou funguje na principu takového nevědomí. Jako když jsem nevědomě dobrý a dělám to jakoby automaticky, tak je ta odezva v podstatě okamžitá, ale když to dělám jako, že si rozhodnu tak a od zítra budu prostě tady rozsévat dobro a každému pomáhat na počkání, tak je to vlastně sobeckost, protože já to za prvý buď to dělám pro ten dobrý pocit, že jsem někomu pomohl, což je vlastně ego, anebo to dělám proto, aby mě se líp dařilo a využívám k tomu ty ostatní v podstatě. Protože je to pokrytecký, to je klasický Ivan a potom se dobrem tím na člověka proměním. A co? A nefungovalo to. Jasně. Nefungovalo, chodil, rozdával tamhle ten žebrák, koho měl psotník ještě v lese ve finále. A až když tu hůl tý bábě sebral, protože by se špatně chodilo, tak teprve potom to zafungovalo. To jsou takový ty pokrytecký modely, jako teď budu dělat charitu, protože oni mi to potom budou v dobrém vracet. To není žádný dobrodění, to není žádná charita, to je tak obyčejný pokrytectví. Ale taky jsem si tím prošel, taky jsem to musel prožít, mít to odzkoušení, abych viděl, že takhle to teda nefunguje. A cítil jsem se jednu dobu jako samaritán opravdu, ale bylo mi to úplně k ničemu, naopak mi bylo dost zřetelně dáváno nebo, že takto to prostě nefunguje. Jako, opravdu to musí vycházet. Je tam prvotní myšlenka, je to o prvotní myšlence. Ta prvotní myšlenka je klíč vlastně k tomu návratu, vlastně k té návratnosti. Tam je velice podstatný ten záměr samozřejmě, když to dělá člověk nezjištně. Na co myslím? Jinak na sebe nebo na toho druhýho. Jinak s tou rychlostí těch karmických návratů, jakoby s tím rozhodně souhlasím, to jsem si všiml v životě, že opravdu to je zvláštní, že někdy to kolikrát se k nám vracelo dlouho a pak přesně jak se člověk jakoby odčistívá, tak to bývá i hned. Jo. Třeba má nějakou blbou myšlenku plácu nebo ho něco napadne, jako nevím, jestli to dokáže úplně každý, myslím, že nějakým způsobem v pozorování mysli nebo takhle jsem udělal, dejme tomu nějaký
kroky a troufnu si říct, že jsem téměř bezmyšlenkovitý člověk a dá se tak žít, i když jsme se o tom nedávno bavili s kamarádem, že je to takový zvláštní, jakože vlastně máme úplně prázdný hlavy, ale přitom to tak jako funguje. Ale přece jenom někdy tam prostě naskočí nějaký takový ten bubák, co prostě se člověk, mu tam vyjde na myšlenka, jak si řekne úplně jako cože, jako co to tady dělá, tady to je úplně opravdu nesmysl. A třeba se hned ukopne palec, jo? Že to prostě funguje hned, aby to vlastně člověk nehromadil. A u některých těch lidí právě, jak je to v obráceně, jak ty lidi si říkají to, jak je to možný, že prostě tady škodí celému světu prokazatelně a nic se mu neděje, tak já to vnímám tak, že jako tam opravdu si to nastřádají kolikrát tolik, že už je prostě v tomhle životě malá šance na to. Oni už nemějí jak to jakoby odtrpět, protože toho napáchali tolik, že prostě, když máte na starosti několik tisíc mrtvých dětí třeba, tak jak to chcete jako odtrpět? To se pak prostě odrazí v těch dalších životech samozřejmě. A hodně mi pomohlo, že spousta lidí si myslím, že má třeba problém, když koukají na svět z toho úhlu pohledu, jako jak se může dít jakoby zlo, jak to, že jsou nemocný děti, jak to, že děti umírají, jak to, že je třeba někdo, kde je zneužívaný třeba někým starším nebo takhle, jo, nějaký ty uchyláci nebo to dítě. Já vím, že to je hrůza, ale dejme tomu z určitýho úhlu pohledu, když si to vezmu, tak člověk, který třeba páchal takovýhle zvěrstva, byl člověk, který třeba zneužíval děti, tak jak si to asi tak má odžít, aby to zažil, že to nebylo dobrý? No tak v příštím životě bude někdo, to dítě třeba, který bude obtěžováno nějakým tím úchylákem. Takže třeba v první... No, to právě to nejhorší. No, jako samozřejmě z úhlu pohledu to... To není žádná nespravedlnost, že prostě ty lidi to neodžívají, protože pořád je lepší, když se mě to vrátí a já vím proč, než když musím žít a třeba jako ve velmi špatným a třeba svým vlastním soukromém světě a nevědět, proč se mi to děje. Vždycky je lepší, když se to člověkovi vrátí okamžitě, když má šanci od toho Boha, bo od těch bohů, že když dostane ten dar, že má vlastně šanci si uvědomit, proč se to děje, protože to jsou ty karmické záležitosti, se kterými se lidi rodí a ne každý si pamatuje minulý život, drtivá většina lidí si to nepamatuje, že jo? Takže ví prd, proč se mu děje to, co se mu děje a to je to nejhorší. Ten nejhorší je, když se ti děje zlý věci a ty nevíš proč. Jo, jo, potvrzuju. Mám to zažitý docela slušně. A ono to je v úvozovkách, hodně v úvozovkách vlastně forma toho jakoby trestu, že jo? Protože to je na tom to nejhorší. Taky to proč já? A kdyby člověk znal ty souvislosti, tak by hned tu odpověď dostal, když si tu otázku dá. To je ten ukopnutý palec lepší, protože jdeš, uděláš nějakou jinký nesmysl a já to znám od sebe. Já prostě udělám něco, co je špatně, já to vím, že to je blbě. Vím, že to dostanu zpátky, a řeknu si, a to máš za to. A ono je, ono je super, potom už třeba není ani důvod si ten palec ukopávat, že jo? Protože tam, když se člověk naučí si to uvědomovat, ty souvislosti, jak vlastně ovlivňuje někoho nebo tak, tak pak už ani k tomu ukopávání nemusí dojít, protože to ukopnutí by stejně přišlo vlastně z toho důvodu, aby se nad tím člověk zamyslel, aby to jakoby nepřešel, že jo? Aby jako věděl, že se událo něco důležitého, co potřebuje pozornost. Ale pokud se člověk vyladí natolik, že si to uvědomuje rovnou, tak už si pak nepotřebuje ty palce ani ukopávat. Tak, anebo jsme prostě jenom lidi, nejsme chodící andělé, ani bohové, a prostě jsme jenom lidi a někdy uděláme něco i s tím vědomím, že přijde ukopnutý palec, jo? Ale už to je vlastně do určitý míry duchovní jakoby pokrok, když člověk dělá něco, co ví, že je blbě a ví, že to, že za to zaplatí a přesto to udělá, je připravený na to, že za to zaplatí, tak je to pořád lepší, než chodit škodit a myslet si, že to je jak s tím kostelem, no, tak jako prostě lidi chodí, škoděj a pak si myslí, že odříkají čtyřikrát odčenáš, tadyhle si tadyhle růženec a zase můžou dál škodit, protože jim bude odpuštěno. Já si myslím, že to prostě jako nefunguje. No to rozumím. Určitě ne. Já jsem si vzpomněl, co bylo docela zajímavé, ono to až tak nějak nesouvisí, ale prostě mě to napadlo, tak asi to má být řečeno. Tak nedávno jsem právě koukal, nebo nedávno, to je takový 3 roky, a viděl jsem právě nějakou přednášku, zase tam byla nějaká paní a mluvila o tom, že je šťastná, že jí někdo něco ukrad. A já jsem v tu chvíli říkal, tak tohle je blázen a takhle bych se jako, sem bych se jako až úplně jako dostat nechtěl, jakoby, abych takhle na tomhle byl. Protože jsem myslel, prostě jsem si to neuvědomoval, neviděl jsem ty souvislosti. A nedávno jsem jel na motorce a dal jsem si peněženku do kapsy, což byla prostě moje chyba a ztratil jsem ji. Takže jsem přijel domů, peněženka nikde, říkám, no tak to je zajímavý a zjistil jsem to vlastně až tím způsobem, že mi volala přítelkyně, že teď přijel k nám domů někdo s autem a tu peněženku nám přines.
Jo, takže já jsem vlastně ani neviděl, že ji nemám, jenom telefon, říkám, co je, hele, kde máš peněženku, říkám, ty brďo, já ji nemám. No teď přijela nějaká paní tady, sousedka, a přivezla ti prostě. Peníze tam sice nebyly, ale já v tu chvíli prostě úplně jasně věděl, že jsem něco splatil. I hned mi to, prostě jsem si to uvědomil v tu chvíli. Takže jsem vůbec nebyl naštvaný, naopak jsem byl vděčný za to, že mám něco zaplacíno. Zřejmě jsem kdysi někde asi způsobil něco, nebo ten člověk třeba ty peníze potřeboval mnohem víc, ale opravdu jsem to necítil, jako že bych se naštval. Já byl vděčný za to, že mám doklady zpátky samozřejmě. Byl jsem vděčný za to, že jsou takovýhle lidi. A co mě vlastně nejvíc až dojalo, teď nevím, jestli dojalo nebo naštvalo, tak bylo to, že ty lidi se báli tu peníženku vrátit. Aby jsme si nemysleli, že si z ní ty peníze třeba ukradli. Takovýhle žijem šílený společnosti. Jo. Jak to vůbec může být? Člověk udělá jakoby dobrý skutek s tím, že mě ušetřil šílenýho běhání po úřadech nebo takhle, jo. Ale styděl se nebo se bál mi jet zvrátit, abych já ho neosočil z krádeže. To je neuvěřitelný, jak kde to žijem. Co některý lidi mají za programy v sobě. Na druhou stranu klobouk dolů před těma lidma, že oni takhle uvažují, jo. Že prostě každý člověk, když přemýšlí o tom, jaký následek bude mít jeho chování v tom druhém člověku, což je emoční inteligence, tak to je znak takového nějakého duchovního bohatství určitýho toho daného člověka, jo, jestliže už přemýšlím o tom, co si druhý člověk bude myslet. Tohle kdyby dělali všichni lidi, tak si navzájem tolik neubližujou. Mnohem horší je, že lidi neuvažujou nad tím, jak moc můžou ublížit druhýmu člověku, co se ten druhý člověk, jaký emoce v tom druhém člověku vlastně vyvolá. Oni nad tím nepřemýšlí. Kdyby nad tím každý takhle přemýšlel, bylo by to super. Já mám poslední dobou třeba pocit, když se vrátím jakoby k těm runám, protože ty jsou v podstatě nejlépe dej do dřeva, nebo ze dřeva si je udělat, nebo z kamenů, ty runový sady. Tak já to mám teďka poslední dobou tak, že pro mě je ta lidská společnost vyjímá mých skutečných přátel, který si člověk musí asi nějakým způsobem taky zasloužit, protože to je opravdu jako mít přátele je leckdy víc, než mít třeba přítele, jo, nebo prostě mít lásku, tak je dobrý, je to lepší. Mm-hmm. Tak pro mě je ta lidská společnost poslední dobou tak náročná, jako energeticky, nebo prostě jako na zpracovávání, že já se uchyluju opravdu hrozně často do té přírody a do toho lesa, protože já mám pocit, že za prvé, tam je ta mytologie, tam jsem doma, tam jsou vlastně původ těch run, protože posvátný strom je jasám, to je Yggdrasil, že jo, runy se ryly do dřeva, když jdeme zaklepávat, tak je to do dubu. A oni je vyrývali do dřeva, že jo, aby zachovali třeba nějaký status quo, nebo poprosili ty bohy. Takže já se uchyluju do lesa, protože mám pocit, že to je svět, který funguje. Mm-hmm. Tam to vážně funguje. Tam je to v rovnováze, tam je všechno tak, jak má být. Jednoduchý. Je to jednoduchý, je to triviální, tam se neděje žádný masakrování nějakých jako pocitů a emocí. Prostě tam každý ví, co má dělat a já jsem přesvědčená o tom, nebo vůbec to tak je samozřejmě, že z těch všech živočichů ubližuje druhým živočichům vyloženě z radosti akorát člověk. Tohle v tom lese nenajdeš. Mm-hmm. Ono je pravda, když se nad tím člověk zamyslí, tak my jsme hodně vycházím z toho, jak to třeba souhlasím nebo souzním s tím, jak to říká ten Pierre Lachaise, tak vlastně odkazuje na to, když se baví hodně lidí o takových těch, já nevím, těch iluminátech nebo tady těch, co to tady nějakým způsobem třeba řídí, tak tahají za ty nitky a takhle. A vlastně by se dalo říct, že cíleně likvidují populaci třeba na zemi, nebo nějakým způsobem se nám to tady snaží prostě okořenit z nějakého důvodu pro ně, ať už zisku nebo tak, to je jedno, nebo energií, odkud na to budeme koukat. Takže se vychází z toho, že tohle není pro člověka přirozené, vlastně to není nic, co by bylo přirozené. Takže se vychází z toho, že ten člověk neví, co dělá. Protože opravdu je v tom podstatě nevědomý. On má nějaký důvod, dejme tomu, a neuvědomuje si ty souvislosti, proto je možný, aby tak konal. A v tom případě vlastně vůbec nemá cenu se tím člověkem zabývat, protože to je člověk, který prostě neví, co dělá. Je nesvéprávný v podstatě. Takže to je to, co mě třeba pomáhá, abych na ty lidi nějakým způsobem třeba nenadával nebo takhle, protože vycházím z toho, že oni opravdu nevědí, co dělají. Kolikrát, když se třeba podívám na nějaký ty jejich rituály, tady těch hodně nahoře, těch temných nebo tak, tak oni, já věřím tomu, že oni opravdu třeba věří, že slouží tomu Bohu.
protože on ten zmetek, ten Lucifer si vždycky schová samozřejmě za světlo, že jo, a bude se vydávat za to světlo a postupem času je naučí dělat takovýhle rituál, takový, pak se přitvrzuje, pak se začne používat krev nějakým způsobem, pak tohle, ale oni pořád věří, že to je v zájmu vyššího dobra, takže oni, málo kdo si myslím, že vědomě uctívá jako temno, oni uctívají něco, co se za světlo vydává a to temno to je, ale takhle třeba podle mě rozdíl v tady tom, jo. To je docela klidně možný, hlavně ať už dělají temný nebo světlý, cokoliv, tak my jsme součástí, a to prostě zase budu mluvit jako někdo, kdo prostě se zabývá runama a touhle mytologií, prostě my jsme součástí celku, jako, který zahrnuje včetně nás všechny ostatní živočišní druhy na této planetě, dost možná v celém vesmíru. Ta příroda má tendenci se vyvažovat. Je to velmi chytrý, velmi inteligentní organismus a já se hluboce kláním a jsem pokorná vůči tomu a jsem přesvědčená o tom, že všechno, ať si dělají temný, co chtějí, ale všechno tady od začátku do konce, od A do Z, řídí ta příroda sama. A pokud příroda dojde k tomu, že selektuje nebo redukuje určitý živočišný druh, který vytvořila, včetně člověka, my nejsme o nic jiný než myši, než komáři, než prostě jiný živočich, žáby, třeba kytky. Tak pak, když ona dojde k tomu, že nějaký živočišný druh z její líhně, což jsme všichni, je přemnožený nebo je nějakým způsobem destruktivní pro rovnováhu těch ostatních živočišných druhů, jak ho zredukuje to množství, když to udělala už mnohokrát. Určitě. Za historii téhle planety, jenom kterou dokážeme datovat, a to ještě velmi blbě, tak ona to udělala několikrát a udělá to stejný i s člověkem. Takže nechť si tam ti temní nahoře dělají, co chtějí, ať si myslejí třeba, že ovlivňují počet obyvatel na téhle zemi. Konečné slovo, začáteční a koneční slovo má příroda. A zredukuje i ty temní, když na to přijde. Tady v tomhle tom ona je spravedlivá. Já bohužel, když jsem se nad tím takhle třeba hlouběji zamýšlel nebo tak musím dát za pravdu tomu vlastně, jak bylo v tom filmu Matrix, jak to vlastně, jestli nevím, jestli ho viděla, jak to zmiňuje ten Morpheus. Tak on se prostě on se přesně trefil. Prostě jediný druh, který se chová stejně jako člověk, tak je prostě virus. Jenom táhnout, vyžrat tam všechno a až tam dojde to, co tam je, tak táhnu dál. Tak se opravdu chová jenom vir. Ona příroda toho člověka na tu zemi nechala jakoby dojít, určitě, že jo? Jinak by ho zlikvidovala okamžitě. Jasně. Ona z nějakého důvodu to udělala a ona k tomu nějaký důvod má, ale to je prostě něco, co je pro nás tak strašně složitý. To je stejný, jako kdyby si chtěl po mravenci, aby ti řekl, jaký je rok a jaký je datum. Jemu je to úplně jedno, on to neví. A stejným způsobem my nedohlídneme jakoby tyhle ty věci, ale já jsem přesvědčená o tom, že všechno se děje za nějakým účelem. To jsou takový ozubený kolečka, Jaro, který od nejmenšího až po úplně obrovský, který my nejsme schopní dohlídnout. A to všechno do sebe nějakým způsobem zapadá. Ty věci se chovají synchronně. A vždycky všechno souvisí se vším. Čili já se takhle nahlížím třeba i na druhou světovou válku, na první světovou, na veškeré epidemie, na hromadné vymírání druhů, ať už lidí nebo jiných druhů, tak vždycky je to otázka přírody. Pokud něco nechtěla, tak to nedopustila. Pokud něco chce, tak se to stane. A můžeme se stavět na levý obočí. Je to tak, no. Opravdu to tak funguje. Já jsem dokonce zjistil, jak jsi to přesně zmiňovala, že některé věci pro duchovno, jako by jenom pro člověka, jsou přesně přirovnání mravence a vypočítává nějaký kvantový třeba fyzikální rovnice nebo takhle. Tak já jsem zjistil i nějaký svý cestě, že jsou prostě nějaký hranice, za který by člověk stejně neměl chodit a nechat tomu prostě nějaký to tajemno a prostě se do toho nešťourat. On prostě člověk furt chce někam vejš a víc napojený a víc komunikace a nejvíc navibrovaný a tady to, ale prostě jsou nějaký věci, které prostě člověku nenáleží, aby tam prostě zacházel. Za prvý, buď to nevíme. My nevíme původ run. My nevíme, že jaký jsou to zářit, my to neumíme ani vysvětlit, že vlastně to funguje. My jsme v úžasu nad tím, že jsme tadyhle objevili v moři nějakého živočicha. My neznáme sebe, neznáme svoje vlastní schopnosti, neznáme tuhle tu planetu a my se ale potřebujeme nutně podívat, jak to vypadá na Marsu. My tady budeme zkoumat Mars a horniny z Marsu
Ale my neznáme sami sebe a svoji vlastní planetu. My se neumíme vážit toho, v čem žijeme. My to neznáme. My se tady pohybujeme po něčem, co prostě vysáváme a nějakým způsobem používáme pro sebe. A už se koukáme do toho vesmíru, jak to vypadá na tom Marsu, místo abychom veškerou tu energii, prostředky, třeba i tu vědu, vrhli hromadně, nemyslím tím teďka lidi, kteří to opravdu dělají, já hluboce si jich za to vážím, abychom to vrhli do toho sebepoznání, do poznání té planety, toho, jak to tady funguje, vlastně lidskýho života, tajů lidskýho života, třeba i těch run, jak to, že existují energie, které nám můžou nějakým způsobem pomoct. Místo, abychom tohle zkoumali, tohle dělali, tohle poznali, tak se snažíme poznávat něco, jako my přeskakujeme. To je, jak když jdeš po schodech, tak my jsme v druhém patře a my zkoumáme, co je v desátém. Já si myslím, že to je úplně nádherný vlastně obraz té společnosti jako takový, kdyby se to dalo brát kolektivně, tak přesně, než aby jsme si jakoby kolektivně všichni sami do sebe a žili ať už v tom středu, v tom srdci, anebo se naučili prostě pátrat vevnitř, protože jak vevnitř, tak navenek, že jo? Tak to prostě funguje, jak se to někomu líbí nebo ne. Tak já si myslím, že tohle je ten obraz. My prostě furt něco hledáme, jak jednotlivci, tak kolektivně. A kolektivně jsme na tom tak špatně, že to hledáme prostě co nejdál. My furt budeme koukat do toho vesmíru, co prostě nejdál, co nejhlouběji, jakoby, a tam furt něco hledáme, ale to je přesně ten odraz toho, že všichni to máme v sobě, akorát to hledáme venku. A ta společnost a to je, kolektivně. Ale to je přesně ono, no. No. To je i o lidech, já nevím, o médiích, o bulváru a o všem. Ty lidi se takhle, my se takhle chováme jakoby kolektivně, to znamená jako společnost, tedy jako lidská společnost, ale chováme se takhle i jednotlivě, protože lidi vlastně, než by si řešili svoji vlastní bytost, svoje vlastní třeba lidi kolem sebe nebo i svůj charakterový model a svůj život, tak místo toho, protože toto není úplně dobrý, tak místo toho řešíme sousedy. Potažmo vis bulvár, ano. Místo toho, abych se tady zamyslel nad svojí rodinou, věnoval se svým dětem, jestli mají správný duchovní vývoj, jestli z nich budou charakterově v pořádku lidi a proč moje dítě myslí na to, na co myslí, tak místo toho si koupím blesk a přečtu si o tom, jak nějaká celebrita vyskrčila někde zadek. Protože je to prostě osvobozující. Zatím. Já jsem přesvědčená, že třeba lidi k tomu nějakým způsobem dojdou, ale až jich nebude 7 miliard, Jaro. Já si myslím, že my se dožijeme toho, že tahle ta planeta zredukuje počet lidí přesně na nějakou polovinu a to jsem ještě hodně hodná. A jsem o tom tak přesvědčena, jakože já se jmenuju já. Tak jsou nějaký náznaky, ten Yellowstonský park a takovýhle věci, že už jako ta planeta si myslím, že ona s náma má hodně trpělivosti, protože přece jenom nějakým způsobem ta pačamama nebo ta matka zem je živá bytost samozřejmě a my jsme na ní takový blešky, který už prostě trošku jako zlobějí víc, než by se dalo, ale na druhou stranu ona jako vidí nějakou změnu, protože samozřejmě vnímá to, že se nějakým způsobem posouvá to vědomí a že tu začínají být nějaký lidičky, kteří tak jako už to jako chápou, za jakým účelem tady vlastně jsou, že my bychom tu zem měli v úvozovkách vlastně spravovat nějakým způsobem, starat se o ní, naopak jí pomáhat, že jo, v nějakým případě, anebo ideálně do ní prostě nezasahovat vůbec, jenom prostě být vděčný za to, že tady jsme. A nějakým způsobem si říká, tak já ještě počkám, protože pro ní pojetí času je úplně samozřejmě jiný, než ho vnímáme my. Ta zem jako taková nežije v podstatě v tom lineárním času, jak ho známe. A nějakým způsobem si říká, no uvidíme, protože si myslím, že jakoby tu hranici té únosnosti, kdy už si jako opravdu zasloužíme prostě sfouknout jak svíčka, tak tu už jsme dávno překročili a i tak se ještě nepřistoupilo k tomu kroku, k té redukci. Takže Ona to má naplánovaný. Jo. Ona to má naplánovaný, no jasně, to bude mít úplně načasovaný. A víš, co ti řeknu, Jaro, já mám tuhle planetu a vůbec všechno, co je tady, tak strašně ráda, já si toho tak hluboce vážím, že i kdybych měla být já součást toho, té redukce a mělo to vést k ozdravení téhle planety a všeho, co na ní žije a mělo to zastavit hromadný vymírání těch druhů díky tomu, že člověk se chová tak neskutečně uzurpátorsky a likvidačně, tak mě to nevadí. I kdybych měla být jedním z těch, já se na to těším. Já se na to opravdu, a to říkám zodpovědně a nelžu tím, to není žádnej, jakoby, že bych chtěla, ne, to je opravdu jde ze mě, teď slyšíš pak upřímnej a ryzí projev, že já se na to jednak těším a jednak je mi jedno,
kdybych byla součást toho prostě, co nepřežije, tak za tu cenu, s tím vědomím, že to povede k ozdravení téhle planety, tak já to obětuju ráda. Jak já sama to mám naplánovaný, takže až já jednou umřu, tak já nechci spálit. Mně to připadá sobecký. Hodit zvířatům, že jo? No, já, tady se to líbí taky. A červů a všech možných tělen z těch mechanismů a organismezečků, který já šíleně ráda pozoruju a fascinují mě. A já velmi ráda posloužím, i když teda oni si toho moc nevemou, bude taková dieta. Ale já velmi ráda posloužím, jako to, protože ty červy zase sežerou ty ptáci, který já neustále fotím a miluju je. A zase jiný zvířátka. A mně přijde prostě to spopelnění tak sobecký. Jo, souhlasím. Dobrý, tady bude hromada popela, někam ho vysypem a co? A chudák červ, no. Nic z tebe nebude, mně se to přesně líbí úplně stejně a... To, co jsi říkala předtím, tak ti samozřejmě věřím a to z toho samého důvodu, že jsem došel k úplně stejnému závěru. A navedl mě na to vlastně pravidelný host Míra Zelenka, který je ve studiu Plzeň. Tak on právě říkal, že my hodně jako lidi pracujeme na nějaký transformaci a tak se snažíme teda, aby se zvyšovalo to kolektivní vědomí skrze sebe, protože když se zvyšuje moje vědomí, tak samozřejmě jsme všichni propojení a zvyšuje se i to kolektivní vědomí a to má vliv vlastně na všechny lidi na planetě. Proto si říká, že jestli chcete něčemu pomoct, tak jedině samozřejmě prací na sobě, skrze sebe, můžete ovlivňovat jakoby v tom dobrém to kolektivní vědomí, zvyšovat ho a tím usnadňovat třeba lidem další probouzení, nebo to, když se vám povede překonat nějaký blok, tak už v tom kolektivním poli je to, že vy jste to překonal a o to snaží, je to pro ostatní lidi. A on říkal takovou zajímavou otázku, co když my takhle furt podporujeme prostě ten nějaký vzestup nebo kvantový skok, nebo co si to, jak si to lidi chtějí představit, nebo kolektivní probuzení, nebo tak. A co když my nebudeme přesně součástí toho probuzení? Nebo co když toho nebude součástí třeba naše dítě? Co když to do toho jakoby nezapadne, do toho aspektu. A to no, s tím... tak s těma dětma to je trošičku problematické, nad tím se mi nechce uvažovat. Ale jako když se jedná jenom o mě, tak mě to nevadí. Když budu vědět, že to je pro to dobro té planety jako takový, toho života, toho prostě to komplexně, tak mě to nevadí, mě to jedno. On to přesně... Já se pak narodím třeba jako pták, nebo jako žížala, mě to je fufa. No, on to já právě krásně vysvětloval, že dejme tomu je třeba hranice, jako plácnu jenom pro vysvětlení, to bylo co nejsnažší, třeba hranice 1000, jakoby ta vibrace, při který člověk by třeba přišel do toho 5D a dejme tomu těm zbylým lidem, který se neprobudí, tak mají tak nízký vibrace, že postupem času se jim budou třeba přitahovat choroby, protože na sobě nebudou pracovat a tak nějak budou jakoby odpadávat, dejme tomu. A já jsem se právě nad tím zamýšlel, jak to podal, jak to byla prostě úžasná věc, na kterou jsem, dalo by se říct, meditoval asi 3 dny v kuse. Jestli bych opravdu jsem jako tak jako v úvozovkách čistý na to, abych i přesto, kdybych věděl, že se tam nedostanu, tak i přesto vlastně podporoval, dalo by se říct, vlastně svůj konec. Že jo, když bych uznal to, že můžu skončit prostě na úrovni 950 a naschle a prostě tady umřu na rakovinu nebo takhle. A celou dobu jsem si vlastně kopal vlastní hrob, jestli to vlastně má smysl i přesto. A musím teda přiznat, že jo, hele, od té doby bych řekl, že... nebo prostě na louku, nebo tak a zjistíš, že to má smysl a dojdeš k tomu a odpovíš si vlastně sám. Když se prostě podíváš kolem sebe, když se podíváš třeba na moře, nebo i prostě do obyčejné trávy, když tam je tolik života, tak to má smysl. Odpovíš si sám. Určitě, já myslím, že od té doby jsem na sobě začal pracovat snad ještě urputněji, takže akorát nevím, jestli to bylo proto, abych se dostal aspoň do té meze, nebo ne. Ale já myslím, že ne, tam je asi hlavní aspekt to, když má člověk opravdu vyřešený strach ze smrti třeba, když opravdu nejenom věří, ale když prostě ví, že smrtí prostě existence toho, té duše nebo toho vědomí jeho prostě nekončí, protože to není napoutaný jakoby závislý na tom těle. Ono je to propojené samozřejmě, to tělo je k tomu potřeba, aby se to vlastně dalo rozkódovávat a mohli jsme vlastně rozpoznávat ten svět kolem nás skrz to vlastně vlastní vědomí, ale to vědomí prostě neumírá, když to tělo nějakým způsobem skončí a pokračuje to dál. A když tohle člověk prostě ví, máš to skrz nějaký zážitek, prožitek nebo co takového, tak jako čeho by se pak jako bál, že jo? Protože jako není čeho, to jenom skončí etapa. Ne, to jako není, ale tohle se musí člověk taky zpracovat. Hele, teď mě tak napadá, když to jakoby máme o těch runách, tak na tohle, kdyby někdo chtěl třeba, jakoby řekněme teďka, abych to nevyznělo hloupě, a jako tyhle ty věci jakoby chápat, nebo se do toho lepší to vidět, nebo se lepší tomu otevřít, abych tak řekla, tak na to je dobrý lagus runa. A to je dobrý si udělat třeba jako amulet. A to je právě o tom lagus a pert třeba. To by byly dvě runy, které by
který by tomu jakoby odpovídali, aby ten člověk jakoby měl, se mu otevřel víc to vědomí, aby větší viděl. Mm-hmm. Je to jak když sundáš koňovi, koně chodí s takovýma klapkama, aby je nerušilo okolí. Mm-hmm. Aby prostě třeba v městech, tak mají takový klapky, aby neviděli do stran, aby se neplašili. Mm-hmm. Tak když to tomu koňovi sundáš, tak on se vyplaší hnedky. Ale jakmile to prostě si zvykne, tak mu je zkus potom dát zpátky, to už nebude chtít. Mm-hmm. Že zase mm-hmm. ten malej. Tak aby se lidem sundali ty klapky, aby viděli do těch stran, aby to měli třeba tak, jak říkám, že prostě to okolo je tak krásný, že stojí za to obětovat i. Mm-hmm. Tak na to jsou dobrý třeba lagus a pert jako amulet, vyloženě třeba do dřeva, ideálně prostě třeba do dubovýho, nebo když jde o to probuzení, tak to může být i jasanový dřevo. Tam vyrejt tyhle ty runy a nosit to a ono to pomůže člověkovi jakoby mít ten širší, mít to kolem sebe rád. Hele, nebo prosím, to prostě neřešit do určitý míry. Já jsem hrozně málo kdy nasraná. Koukáš teď ty na to, jak jsi mi to posílala, tu tabulku, nebo ne? Máš to před sebou? Ne. To je škoda, protože no, jestli bys mohla se na něco podívat, protože já si teď nejsem jistý, jestli se mi právě něco tady ukazuje, anebo se mi to jenom zdá, ty bych si to rád skrze tebe ověřil, jestli je to možný. A co mám otevřít, tu tabulku jenom, tu tabulku, jo? No, a podívej se, no, prosím, dobrý, podívej se na tu jera. Je to nějak výraznější než ty ostatní, nebo je to úplně stejný? Tak Jarušku, je to úplně stejný. No, protože já nekecám, úplně všechny mám rozmlžený prostě, jenom tady tu mám úplně jasnou a úplně mi vystupuje prostě, jak tady na to koukám. Jo, ale počkej, možná máš, když se na to takhle, když to říkáš, tak už to vidím. Jo, tak dobrý, tak to se mi jenom něco zdálo. A taky otka je trošičku výraznější a gebo. Super, tak já, jestli to tady na mě nepromlouvá, tak jsem si to ověřil, že to je opravdu takhle natištěno. Že jsem to, možná je to o tom, jak jsem to tam vkládala, že prostě některý jsou zaostřenější, ale gebo to dělá taky, jakože je ostřejší. Mě teda láká ta jera, ale já jsem si to právě takrát ověřil, protože i tak to se v životě opravdu může nějaký jemnohmotno projevovat. Prosím? Jera je taky na mužskou plodnost. Jež to snad nemyslí. Dobrý amulet třeba pro, když chce muž mít dítě, miminko. Aha. A třeba se mu nedaří, nebo má málo živý ty spermie, tak to je dobrý amulet na pravou ruku, aby nakreslit černě tu jeru, že to jakoby povzbudí i tu plodnost mužskou. Zajímavý, s tím problémy nemám, takže nepotřebuju. Oslovuje mě to zbytečně. Byl to no, to. Ono je to vlastně jakoby sklizeň, ale jako amulet to slouží i na tohle. Tady jsou jiřičky, nádherný, koukám na ní. Hele, my už máme hodinu a půl za sebou, já jsem ani nedal hudbu, tak aby si odáchla, tak já pustím dvě písničky, mají 4 minuty a 2 minuty a za 6 minut budeme zpátky, jo? Dobře, já budu koukat na Jiřičku. Dobře, tak zatím. Tak, a jsme tady zpátky, muzika nám dohrála, stále tu mám dnešní hosta Míšu Kudláčkovou, ještě jednou tě zdravím, ahoj. Hezký podvečer, dobrý večer. Tak, já jsem se tak jako tady přemýšlela, jak jsem mluvila o té runě na Lagus, abych to lidi k těm runám jako dovedla, aby je to co nejvíc zaujalo, aby je to zajímalo, protože ono to otvírá potom vlastně to vědomí. Člověk si uvědomí, jak moc je malinký, což je dobrý, ono to vede k pokoře potom. Mm-hmm. Tak jak jsem mluvila o té runě Lagus, jak je v podstatě dobrá společně s tou runou Pert k tomu, aby otvírala to vědomí, tak zrovna patronem této runy je Bůh, který se jmenuje Njord, což je takový jakoby ekvivalent třeba Peruna, teda, jak se jmenuje, Neptuna, nebo ještě v jiných mytologiích, prostě Bůh moří a větru a tak, ten Njord. V tomto případě je to patron té runy Lagus. A zrovna tenhle ten Njord má manželku Signy, to je Obryně. A ta si ho vybrala vlastně tak, že oni se vybírali manžela podle nohou. A všechny ženy toho panteonu severského byly zamilovaný do boha, který se jmenuje Baldr. On teďka je v podsvětí ve Valhale, protože ho tam poslal bůh Loki, protože on je prostě jako je škodolibej. Uh-huh. A
Ona si myslela, tohle hobrině, že nejkrásnější nohy bude mít Bowser. A vybrala si Njorda, protože on měl nejkrásnější nohy, ale ona neviděla obličej, ne? A tímhle tím způsobem ona vlastně přišla k tomu Njordovi, k tomu manželovi a teďka tam vznikl problém, protože ona chce žít ve skalách, protože je obrněn a on chce žít v moři. A aby se nehádali věčně, tak oni to mají teďka tak, že oni žijí chvíli v moři a chvíli zase ve skalách. Tak. To jenom mi tak napadlo, aby ty lidi věděli, jak malebná vlastně celá ta mytologie je. Tam je spousta nádherných příběhů a každý ten bůh má nějaký svůj vlastní příběh, o proč nemá Odin oko, proč Tyr nemá ruku a tak podobně. To jsou všechno strašně zajímavé věci, které se vlastně prolínají jakoby do té současnosti a do těch našich životů, aniž bychom to vlastně tak úplně jakoby věděli, jo? Tak dobře, když pominu Njorda a jeho nohy, ale jakoby spousta lidí si vybírá partnera podle úplně jiného kritéria, než by jakoby měli. Tak když jmenuju třeba toho Týra, jehož runou je tedy ten Týr, tak to je o tom, že když se přísahá třeba i u soudu, tak se přísahá pravou rukou. Nebo se říká, když chceš s někým uzavíráš nějaký jakoby dohodu například, aby to bylo upřímný, s obou strana nelhalo se, tak se říká ruku na to, jakoby. Mm-hmm. A málo kdo ví, že toto je klasická severská mytologie, protože Týr je vlastně Odinovým synem adoptivním a nemá ruku. A tuhle tu ruku vlastně on přišel o pravou ruku, když vlastně musel křivě přísahat, když byl spoutaný vlk, Fenry, to není důležitý, ale on prostě křivě přísahal a ten vlk mu za to vlastně ukousnul, ho připravil jakoby o tu ruku. A Týr jako takovej, ten bůh, vlastně představuje právo, řád, spravedlnost, čest. A vlastně tam, kde se věří ty severské mytologie, například třeba v Norsku, Švédsku, Finsku a podobně, běžte se podívat do šatny švédský a tam vidíte Furorun, tak oni vlastně tam prostý lidi žádají, když žádají o spravedlnost třeba v rámci soudu nebo tak, tak je to nejen o té runě, ale je to i o ty prosbě tomu Týrovi, který jakoby by jim měl pomoct. Ale v duchu téhle mytologie se do dneška sliby skládají pravou rukou. A to málo kdo ví? To je zajímavé. No. Napadlo mě ještě to, třeba, že oni by se vlastně runy dali využívat nějakým způsobem vlastně úplně k té každodenní činnosti. Dejme tomu, že bych měl třeba 5 náhrdelníků nebo 5 kousků takhle dřívek, že jo, nějaký šňůrce nebo tak. A věděl bych, když jdu třeba sportovat, tak která je dobrá na to, aby dodávala energii, že jo, nebo nějaký elán. Když jdu malovat, tak která podporuje naopak třeba tu kreativitu, tu jemnost, vlastně to vyciťování jemnější. Když třeba jdu, já nevím, do práce, tak co to podporuje. Když jdu spát, tak co třeba prohlubuje nebo zlepšuje odpočinek. Ale to máš pravdu. Že by to šlo takhle opravdu na ty činnosti. Jo, že bych se mě zase připomněl, jak jsem mluvil o to, že bys měl x náhrdelníků, tak ženy, které poslouchají, tak existuje bohyně, která se jmenuje Freja a ta, to je patronka vlastně žen, patronka zamilovaných žen, nešťastně zamilovaných žen, anebo žen, který touží vlastně po lásce a formou té runy Gebo, která se kreslí na levý zápěstí, tak se vlastně žádá ta Freja, aby přivedla té ženě do života nějakého člověka, se kterým jí bude dobře. A ona je tak milosrdná, že vlastně ví, jak jsou lidi natvrdlí, tak aby ta žena, když je to ten člověk, jo, když je to ten von, kterýho ona jí přivedla, tak aby jí na to upozornila, že tedy je to von, tak ona to gebo, který má na té ruce, uvidí ještě někde.
Třeba máš kondenzační čáry na nebi, tak tam uvidí veliký gebo nebo pojede kolem značky, kde je kříž. Ona je velmi vynalézavá, takže můžou ti spadnout příbory přes sebe křížem. Ona nějakým způsobem tu ženu upozorní, že je v přítomnosti toho člověka, kterýho jí vybrala. To je velmi zajímavý kouzlo, takový velmi jednoduchý. Je dobrý potom, když to zafunguje, ten vztah, tak ty Freje poděkovat a tu runu smít, jinak si ji člověk obnovuje, ideální je prostě třeba fixa, popisovač na CDčka to dlouho vydrží, a tak na levou ruku, protože levá strana je strana ženská, takže na levou ruku, pokud bych chtěla šťastný spojení třeba najít pro práci třeba partnera, tak by to bylo na pravou ruku, když se jedná o vlastně hmotu. A to se mi připomněl s tím náhrdelníkem, protože Freja, to je strašně zajímavá, já ji mám nesmírně ráda, to je zajímavá bohyně tím, ona má náhrdelník, když se podívají posluchači na internet a budou hledat Freju, píše se s tvrdým i, Freja, tak ji vždycky uvidějí na obrázku s takovým masivním náhrdelníkem. A ona je prostě klasická žena, proto já mám ty bohy tak ráda, protože ona je žena. A ona chtěla tenhle ten náhrdelník, ona ho hrozně chtěla. Jenomže ten náhrdelník měli trpaslíci. A ona se vyspala se všema těma trpaslíkama, oni za to ten náhrdelník potom dali. Takže Freja je jedinou, vlastně jedinou majitelkou tohoto Brísing Orgamenu, se jmenuje ten náhrdelník, to nikdo jiný nemá, ale musela se vyspat se všema trpaslíkama, aby ten náhrdelník dostala. A je to patronka zamilovaných žen. To je taková jako perlička, aby věděli ty lidi, jak zajímavý ty runy a ta mytologie s tím a ti bohové, kterým vládnou, jsou. Mě docela překvapilo, že je důležitý, kde to člověk nosí, takže já kdybych se rozhodl třeba pro nějakou runu nebo takhle něco bych si o tom nastudoval, tak by bylo znát, jestli bych ji měl třeba na ruce, nebo bych ji pověsil na krk, nebo bych ji měl třeba jenom jako obrázek třeba v peněžence nebo takhle. No, ona musí být vidět. Pokud oslovuješ toho boha a něco, ty bohy a něco od nich chceš, tak to nemůžeš nosit v peněžence zastrčený, nebo bys neměl, protože ty žádáš, ale oni to musí vidět, že jo? Aby si chtěli, že teda jo, něco žádáš. Jinak tohle pravidlo platí, pokud by si chtěl třeba, já nevím, si ochránit domov, tak to budeš nosit na krku a je to úplně jedno, jo? Ale když potřebuješ krátkodobou pomoc, nebo řekněme velmi konkrétní pomoc, například cestuješ, tak když si uděláš na pravou ruku algis, což je ta prosba, o které jsme mluvili, a k tomu rejt, tak vlastně žádáš nahoru o ochranu při cestě, aby si šťastně dojel a šťastně se vrátil. A když se šťastně vrátíš, tak to prostě směješ a děláš to na pravou ruku, protože je to hmotný svět. Pokud žádám o lásku, tak to dělám krátkodobě na levou ruku, to gebo, protože je to vlastně ta ženská strana a je to o těch emocích a o těch citech. Když to, když bych chtěla, gebo se dá použít i jako třeba na to partnerství pracovní, tak pak bych to dělala doprava a postaral by se o to frajer, ne Freja, ale frajer, a našel by ti nějakýho parťáka prostě pro práci. Tak tam jo, tam je důležitý, na jaký straně, jestli je to hmotná strana, tedy strana mužská, to je pravá, anebo strana ženská, tedy ta emoční a citová, tak je levá. Ale když nosíš na krku, jako já mám amulet na šťastný domov, tak to nosím na krku, tak to je pak jedno. To je univerzální. A mohla by si třeba doporučit... Ale většinou třeba na tu lásku se to nenosí na krku, jo? Protože ona je velmi rychlá, takže tam to stačí tím černým na to zápěstí, když je na to člověk připravený a nechá to na ní. Nesmíš u toho myslet na konkrétního člověka, neměl bys. Ona to stejně nebude poslouchat. Ona ti najde člověka, který je k tobě jako vhodnej, nebo si máte něco předat, nebo ona má pocit, že by si s ním měl bejt, tak toho člověka ti najde a ještě tě na to upozorní. Čili tam není nutný. Takový krátkodobý ty se nemusí dělat jako amulet vypalovat, ale stačí to třeba namalovat. Požádat, jdeš k soudu třeba a uděláš si týr jako runu, aby ti vlastně pomohl ten týr k té spravedlnosti, kterou ty usiluješ. Mohla by si doporučit třeba nějakou literaturu, o který ty víš, že je třeba hodně dopodrobna to tam vysvětlený nebo lehce pochopitelný, kdyby se tohle rozvíjelo trošku víc? Já se na to nemůžu vzpomenout. Nemůžeš. Já jsem svýho času, je to asi, já už jsem od té doby jsem nic právě nepotřebovala studovat. A já jsem svýho času studovala, kdo to napsal.
To je asi 20 let zpátky. Pak to vyšlo i na internetu. Měla jsem knížku a já si za Boha nemůžu Jára vzpomenout, kdo to napsal, ale je to nejobsáhlejší, nejobšírnější a nejlepší literatura, kterou jsem o runách kdy četla, a to tak, že jsem už potom nepotřebovala jako nic dalšího. Jakoby, no, tak to je pěkný, teď jsi nám řekla, že existuje úplně takhle dokonalá litera, no, akorát si nespomenu. Nespomenu, kdyby jsi mě zabil, protože je to tak strašně dlouho. Já si vůbec nemůžu vzpomenout, ale vešel ten člověk, to jeho povídání vyšlo i na internetu. Člověče, hele, teď se tady dívám, já mám takovou velikou knihu, což bych doporučovala všem lidem, prostě grimoire, tam máš všechny možný kouzla a léčivý byliny a runy a všecko. A teď se tady dívám, jestli jsem si to já někde nepoznamenala. No tak pokud nenajdeš, to už je tak strašně dávno, ty stránky jsou tak zažloutlý a tak vorvaný a odrbaný. Když by se mi to podařilo někde objevit, já si na to jméno vzpomenu, když ho uvidím. Ale rozhodně to není Čech. To byl překlad. Tak kdyby jsi náhodou, kdyby jsi na to někdy narazila, tak mi to můžeš poslat třeba do zprávy nebo tak. No, mrzí mě to, že nemůžu to těm, ale to už je tak strašně dlouho. Mně se na těch runách docela líbí, že to ono to v úvozovkách je jednoduché, i když samozřejmě není, je potřeba znát ty souvislosti, tu historii, jak to funguje a takhle, ale je to vlastně i hned použitelné a praktické, což já mám prostě nejradši. Jo, nemám rád moc takový ty filozofický povídečky. No, přesně tak. A hlavně to je prostě... A to okamžitě ověřitelný, protože to funguje strašně rychle. Podle na to prostě super, že to je jakoby jednoduché, funkční, rychlý a nenáročný, jo. Přesně, nepotřebuji někomu zaplatit 20 000 za nějaký zasvěcení nebo takovýhle nesmysly. Prostě si nastuduju sám si vyzkouším a sám uvidím. Což vím, je sympatický. Tak, ono někdy jakoby je to pokus omyl, jo, když to lidi by určitě byly líní. Líní si to nastudovat, jako by třeba celou tu mytologii, aby věděli, koho oslovují. Já když vrhám runy, tak je opravdu, to je velmi sporadicky, to je svátek, to je rituál. A to já lidem nevykládám z run, já jim vykládám z tarotu. Já runy vrhám zásadně jenom sobě. A nebo to už musí být, když bych někomu vrhala runy, ale rozhodně ne takhle, jakože tak, jak si lidi chodí na výklad, tak na to používám tarot. To já bych v životě, jakoby... v rámci prostě nějakých těchhle z těch věcí, které já dělám, tak tohle já bych neudělala, jo. Tohle by muselo být pro člověka vyloženě cíleně, 100% zadarmo a tak, jo, to já bych si nedovolila. Já jsem si teď vzpomněl na ten krásný film Vikingové, jak tam hrál ten Banderas, jak tam vlastně byla taková ta stará čarodějnice, jak právě vrhala takový ty kostičky, na tom byly vypálený právě takovýhle symboly, nejspíš asi runy, a vybírala podle toho vlastně těch nevím, jestli 11, 12 nebo kolik válečníků, který mají jet zprávy někam, ale ona z toho věštěla přímo ty jména, že jo? Ona prostě je hodila. Vyjmenovala prostě 12 válečníků, který mají jet, a ten 12. právě nesměl být snad Viking, a vybrali právě toho Banderase, který byl spíš takový Turek vypadal. Ale prostě tam měl být a nakonec z něj samozřejmě byl ten hrdina, ale nádherný film doporučuju. Mě to krásně teď se vybavilo, že kolikrát prostě v těch filmech jsou odkazy na takovýhle věci, akorát to člověk prostě si musí uvědomit a spojit si to, že ono to nějaký význam má. A nebylo to tam jen tak náhodou, opravdu prostě na tyhle věci dřív ty lidi opravdu dávali. Jo, hodně se setkávám třeba s tím přesně jako ty otázky, jako proč medituju. No, protože to nefunguje. No, samozřejmě to medituju, protože to je funkční a má to nějaký vliv, jinak by to ty lidi nedělali samozřejmě, že jo. A ty předkové dřív, co dělali nějaký ceremonie nebo nějaký rituály, ať už ohledně počasí, hojnosti nebo úrody nebo takhle, tak to prostě jim stavilo na tom, jestli třeba přežijou další zimu, že jo. Takže oni nemohli dělat jako nějaký jakoby zbytečnosti. Prostě dělali něco, co je funkční a co potřebovali. Proto tomu dávali takový důraz a proto to vlastně dělali. Oni neměli čas ztrácet něčím, co by nefungovalo jako by čas, že jo. Tam měli důležitější věci na práci, než blbnout u nějakého ohně, kdyby to nefungovalo samozřejmě. Proto se ty... No, hele, já mám takový zvláštní jakoby spojení nebo ujednání, nebo možná dohodu, dohodu s Thorem, který je to vlastně bůh hromů a blesků a tak podobně, protože
A tam bych datovala já třeba svůj zájem o runy, protože já, když jsme šli, to je dlouho, mě bylo 28, no 28 mě bylo, tak jsme šli z hospody, protože já hraju mariáš, a šli jsme z toho mariáše a šli jsme po takové silnici a tam byla z jedné strany álej a z druhé strany byl, to se tak svažovalo dolů a byla bouřka a my jak jsme šli, tak tam uhodil vlastně blesk do toho jednoho stromu, do té jabloně, co byla nad tím. A já jsem byla v bezvědomí, to, jako já jsem si myslela, že mě porazilo auto. Protože jsem viděla jenom světla a pak už nic a oni mi pak vyprávěli, že mě nemohli zvednout z té silnice, že to bylo, jako kdyby byl nějaký, asi jsem nějakou křeč. A probrala jsem se, až když tam byl doktor a on mi vyprávěl, že ten blesk má jakoby bratříčky, tak vedlejší výboj, on to řekl bratříčka přímo. Já si to pamatuju, že jsem byla v šoku. A že jsem dostala jakoby zásah od toho bratříčka. A když jsem si pak vlastně jakoby načetla ty runy, tak jsem zjistila, že jako dobrý, tak mám nějakou zkušenost s bleskem, mám velkou úctu k bouřce, velkou úctu. Já jsem dlouho měla fobii, ale teď mám velkou úctu, já ty blesky i fotím a vždycky, když je bouřka a ještě se mi teda nestalo, musím to zaklepat do dřeva, ještě se mi od té doby nestalo, že by mě Thor nechal v bouřce venku. Já vždycky stihnu doběhnout a pak začne nějaký prostě úplně Armagedon jako šílený, jenom abych nezůstala venku, protože bych se odpuštěním po této tý zkušenosti, protože to fakt není nic příjemného. Jako dostat zásah od blesku, člověk si začne uvědomovat, jak je malinký proti té přírodě. Jo? Tam se to někde asi ve mně úplně lámalo. A já jak ty blesky fotím, já jsem si tomu dostat, tak já se vždycky s tím Thorem jako ano Thore, tak já si teďka vyfotím pár blesků, děkuju moc krát, nebo prostě jedu autem, já vím, že je to Faradayova klec, ale mě zastihnout bouřka nějaká, mě uhodit do auta, jak se poseru, regulérně, nebo to někam, nebo nabourám, i když vím, že by se mi tam nemělo nic stát, jako fyziku mám docela ráda. Tak já ho vždycky prosím, ať mě nechá dojet, a on mě vždycky nechá dojet, ale vždycky to je fakt. To můžeš počítat na vteřiny, jo? Já zavřu dveře a začne nějaká hrozná ta. A já jsem posledně jsem fotila, ještě ve Valence jsem fotila blesky a tam byla vlastně jakoby ty dveře do té zahrady a asi 50, ani ne, nějakých 30 metrů od těch dveří byl takový malinký keřík, který jsem si tam zasadila, dostala jsem ho od sousedky, takový pichlavej, fialovej, nevím, jak se to jmenuje. A vedle je třešeň, vedle jsou jabloně, tam je potom pole, hromosvod vedle má soused, prostě hromady vysokých těch jakoby bodů. A já jsem mu říkala, Tore, já si udělám jako pár fot, ještě nějaký hezký blesk, protože jako ono vyfotit blesk není prdel, jo. A já ráda fotím, což asi posluchači vědí, tak já jsem na ty blesky, jako když je bouřka, tak to. A jak mu říkám, ještě jeden si udělám, hezký, a pak už to zavřu a půjdu spát. Jaro, mě uhodil blesk do toho stromku, do toho malého keříčku 30 metrů ode mě, jak jsem stála v těch dveřích na tu zahradu. Já jsem ten blesk vyfotila, je na stránkách, je na popelkách. Protože, ale to bylo asi jenom jako, že jsem to prostě zmáčkala, jak jsem zalekla. Protože to bych určitě nestihla, zapadla jsem pod tu postel, zavřela jsem to. Ale takovouhle já s ním mám jako, že vidíš, že existují, že prostě. A já s ním mám takovouhle dohodu, že ho poprosím, aby nějaký hezký blesk. A on, přestože tam vedle, a byla tam vana s vodou, u toho sprcha zahradní. A on se trefí do toho keříčku, já jsem tam šla se pak podívat, chudák byl celý z toho roztřesený, ten keříček ale přežil. Byl takový, že popálený lehce. A přímo ten blesk, ale tak krásnou fotku mi dopřál. Sice jsem to jako dlouho rozcházela potom. Protože to byla obrovská darda. Ale takovou hezkou fotku on mi dopřál, čili já to mám takhle jakoby i s Thorem od té doby, co jsem si to sama zkusila. Jeho runou mimochodem je Urus, což je jako zubr divokej. Urus, ta runa, kterou tam koukáš, tak to je Thorova runa. To hodně používá ten Danlanda, že jo? Ten to hodně tím ano, docela, ten má docela Urus, proslavuje. Urus rád. Vím, že Urus a Lagu. A i to je cítit vlastně vůbec z potenciálu té písničky, co se mi líbí, což svědčí o tom, že tomu opravdu rozumí, že to nepoužívá prostě jen tak, ale že opravdu ta písnička Urus, co si můžete najít třeba na YouTube, tak ta je opravdu energetická, je taková
až téměř bojová, by se dalo říct, motivační, jako opravdu. A naopak třeba to lagů, tak to je o tom hlubinném potápění, že jo, dolů, do nitra, jakoby o tom sklidnění, o tom zpřítomnění a takhle, takže očividně moc dobře ví, co dělá, což se mi samozřejmě líbí. No, já bych třeba například od něho chtěla někdy slyšet vysvětlení, proč spojuje Urus a Lagus, protože mě to, možná mě to jakoby třeba jinou cestou, já mám Landu ráda, ale mě třeba spojení těch dvou run připadá strašně zvláštní, protože Lagus je hluboce duchovní a taková tajuplná runa. A Urus je prostě vysloveně bojová runa, která znamená jako by divokýho tura, jako zubra, tu sílu, tu moc, jako by takový ten neohrožený model, až skutečně válečník bojový, jako nezdolný. A ten Lagus je takový vedle toho strašně jemný, až eterický, neuchopitelný. Jo, je to strašně zvláštní spojení dvou run, což jako já to vůbec jako neschazuju, ale hrozně by mě zajímalo, jak k tomu jakoby dospěl, nebo proč tyhle dvě runy. Já myslím, že je nespojuje, že je právě jenom využívá, jakoby, nebo používá. Jo, ať už třeba na to rally, tak když jede ten závod, tak tam má třeba ten Urus, a pak když přesně jakoby z toho života jde na to hlubinný potápění mezi ty žraloky, tak tam se hodí to lagu. Takže si myslím, aha, že se to nějak... protože jsem to jednou u něj viděla na nějaký bundě jakoby současně. Aha, tak to je možný, tak to zase nevím, já to bych nerad mystifikoval nějakým způsobem. Ale ono to možná je jako propojovat nespojitelné, a tím, že to jsou vlastně oba dva extrémy, tak by ho to mohlo udržovat v tom středu, že jo? Teoreticky. Ale jestli on se s tím poradí energeticky, tak je to naprosto správně. Jo, pokud je to jemu vlastní a to je ta jeho energetická schránka, to jeho duchovní, se s tím jako kdyby popasuje, tak je to úplně správně. Pokud mu to dělá dobře, a to je základ magie, dělej všechno, co ti dělá dobře a co neublíží nikomu druhýmu. A o tom to je. Přesně tak. Ono kolikrát ale dohlínout na ty následky je opravdu, to chce pořádný nadhled. Jo? Spousta lidí si všímám, že opravdu začnou nějakým způsobem něco, se jim otevře nějaký cokoliv a i hned začnou prostě lidem pomáhat nebo jim čistit čakry nebo prostě takovýhle věci, vůbec nevědí, s čím si zahrávají. Jo? Kolikrát u nějakého člověka ho jakoby vytáhnete z maléru, ale ten malér, on ten člověk tam měl být sám vědomě, měl si z toho pomoct jiným třeba způsobem, dělo se mu to z nějakého určitého důvodu. Hodně si myslím, že hodně lidí si zahrává s něčím, s čím vůbec nemá povědomí a byl bych na to hodně opatrný a tyhle věci. Jo, dneska stačí dvě knížky a z každého je šaman nebo léčitel. Na to bych byl hodně opatrný, hodně pozvolný. Ale když se takhle někdo ráno probudí a řekne si, to bych tak jako se svým, tak já budu tadyhle mák, no. Tak si prostě navěsí na sebe hromady nejrůznějších věcí, ideálně prostě v hexagram, který je takový jako až jako nějaký desátý level. Já nosím pentagram, já bych třeba do hexagramu taky sama nešla. To už je takovej symbol. Může tě to dostat úplně jakoby tam, kde... Může tě to odvést. Ten pentagram je bezpečný jako ochrana a stačí to na to duchovní, když ho máš jakoby tím cípem nahoru, to znamená tím duchem, éterem, směrem vzhůru, tady jakoby k nebi, tam ten éter musí měřit, nebo nemusí, jo, ale měl by mířit nahoru. Tak hexagram máš vlastně propletený dva trojúhelníky a to už je takovej vyšší, takový jako jiný. Může to odvést člověka, jakoby, přece jenom žijeme mezi tím tonalem a nagalem by měla být nějaká rovnováha a nemůžeme jako lítat ve vzduchu, že jo? Určitě. Zlatá střední cesta, doporučuji. No ano. Ono se to dlouhodobě, mně se to třeba stalo, že jsem to hodně vnímal jako něco nespojitelného, že jsem opravdu vždycky byl buď v jednom extrému, nebo v druhém extrému, ale prostě časem se člověk tak, jako, jak se říká, jako vycentruje a už je v tom středu tak nějak přirozeně, si myslím, a ty výkyvy už tam nebejvají tolik. Jo? Taky to je občas nahoru nebo dolů, ale už to nebejvá tak markantně, se opravdu člověk opravdu vycentrovává nějakým způsobem v tom středu. Napadlo mě ještě... nějaký propojenost na bukvice, to je asi úplně něco jiného, veď? Nebo to má... Na co? Na bukvice, to je vlastně to staroslovanský písmo. Jo, a... ne, to je úplně něco jiného. Úplně něco jiného, výborně. To je úplně něco jiného, já jsem akorát, jakoby, jsem se tam zadrhla u toho pentagramu. Jenom když mám teda prostor, tak to jenom jakoby, úplně strašně rychle řeknu. Otočený pentagram, tady tím cípem dolů, jak jsem na to dávala ten důraz, tak to je proto, že pro normálního
člověka, smrtelníka, pokud chce duchovní ochranu a jakoby třeba vedení směrem k tomu duchovnu, tak je dobrý mít ten pentagram, který má ten cíp jakoby nahoru, ale otočený pentagram tím cípem dolů. Není žádná satanistická jakoby záležitost, to je zneužitej symbol. Ono vlastně dřív, když byli ty mágové, měli potom vyšší zasvěcení, to je znak vyššího zasvěcení, tak dostal vlastně, nosil pentagram s tím cítem otočeným směrem k zemi, tedy jakoby uzemněný, jako ukotvený, protože ten éter už mu dal všechno, co on potřeboval, on vlastně absolvoval to vyšší zasvěcení, to byl zasvěcený mágové, tak oni nosili vlastně ten pentagram otočený směrem k zemi, jakože jsou uzemněný. A to není tedy satanistické, je to zneužitý symbol, to nemá, historicky to nemá se satanem nebo s nějakým ďáblem nebo prostě s něčím takovým vůbec nic společného. To jenom, já jsem to chtěla jenom těm lidem říct, aby to věděli, že jsou symboly, které jsou otočené, a když někde uvidějí obrácený pentagram, tak se nemusí jakoby vyděsit, nebo něco takového. Je to jenom pentagram, který ten cíp ukazuje k zemi jako na zem a ne do éteru, ne do vesmíru, ne do univerza. Jo, je to vlastně uzemnění. Hmm. Není to... To máš jako s obráceným křížem. To taky není... Jakoby to nemá taky nic společného s ďáblem. To je o tom, že svatý Petr se necítil být hoden zemřít ve stejné poloze jako Kristus, tak se nechal ukřižovat vlastně opáčně, čili ten obrácený kříž je symbol obrovský pokory. Hmm. Ničeho jiného, než obrovský hluboký pokory vůči Kristu, čili je to opět, je to zneužitý, jenom jsem to prostě měla potřebu to říct. No, to je v pořádku, já myslím, že to je i hodně důležitý, protože hodně lidí přesně vidí nějaký symbol, ať už typicky to je ta svastika, že jo, ten hákový kříž, který je vlastně symbol slunce, vlastně napojení na světlo v podstatě. A každý člověk tím, že to má spojení historicky s něčím, není to o ničem jiným, než že ten, ať už je to člověk nebo nějaká skupina, prostě ví, že to je jeden z nejsilnějších symbolů, proto se to používá. A strašně pozitivní. No, přesně. Když pojedeš do Indie, tak to tam je nad každým parátem. A ono, paradoxně to je snad prý... Protože to snad paradoxně, myslím, že i tuším ve Vatikánu nebo někde opravdu na zemi, no, v nějakých kostelech, prostě je z toho celá dlažba udělaná. Protože oni ty křesťani většinou vyzbírali tak jako od každého něco a začali to využívat ve svůj prospěch, aby si nahnali ty ovečky, že jo, svoje. Tak myslím takový ta typická církev, že jo, čest výjimkám samozřejmě těm, co ani ty návštěvy kostela jim nějakým způsobem nezabrání být napojený na nějaký vyšší síly nebo tak, protože... Bůh je všude. Nemusím do kostela, abych našla Boha. Já ho nacházím v lese například, když do lese, tak je to jako mluvit s Bohem. Přesně tak, souhlasím, mně se moc líbí takový ty fotky, jak lítají na tom Facebooku, tak je tam to, že v lese sice není Wi-Fi, ale můžu ti garantovat, že tam mnohem líp najdeš napojení, než doma. To je moc hezký, ano. Tam to opravdu takhle funguje, to o tom jenom tam trávit nějaký čas, naučit si to ideálně opravdu, když prostě vím, že jdu třeba z práce, abych nepřijel domů nějakým způsobem rozladěný nebo tam netahal ty energie, tak prostě předtím si skočím na 15 minut prostě posedět, opřít se o strom a prostě zahloubat do sebe a to prostě okamžitě znát rozdíl. Prostě člověk, když vychází z toho lesa, než tam vchází, to je úplně něco jiného samozřejmě. Ideálně, když se tam pak ještě naučí komunikovat třeba s těma bytostma, co se tam pohybujou, tak to je teprve škola. Je, tam je striády a... Spousta věcí, ale hlavně jsou tam zvířata a tam to vážně funguje. Když teď jdeš takhle relaxovat do lesa, jako když se vyčistit hlavu, protože už nemůžeš a pak ti rozmázne bulvar, že se jdeš hodit mašle. Tak vidíš, já jsem se tě na to nechtěl ptát, ale sama to takhle. Ale prostě utečeš jako, a já utíkám do lesa, já se tam vlastně mám pocit, že tam patřím. A když potřebuju jako fakt pomoc, tak jdu do lesa, protože tam najdu Boha, Bohy, tam prostě najdu ten klid. A prostě utečeš do lesa a pak tě tadyhle rozmáznou, že toho, že se jdeš hodit smyčku. Hele, tím, že jsi docela, si myslím, známá, jakoby takhle, ať už jako právě herečka dřív, že jo, nebo takhle, jak jsi víc pozorovaná, tak to je prostě úděl a ty by si nemohla mít žádnou variantu, kterou by ten bulvár nesledoval, jo. Kdyby si navštívila psychologa, tak se... Kdyby si navštívila psychologa, tak se to rozmázne. Kdyby si reagovala jakýmkoliv jiným způsobem, tak se to taky rozmázne. Přitom si myslím, že to je to nejlepší řešení. Prostě prožívám něco, ať už je to cokoliv, chci se uklidnit, tak prostě jdu do toho lesa. Tak co s tím budu zasírat, že jo, lidi ostatní, a budu křičet někde a tak podobně, jak tu do lesa.
a hotovo a prostě já přijdu ráno, nazdar. Přesně tak. Mám tady nějaký reakce od posluchačů, že děkujou, že to byl moc hezký pořad, takže my děkujeme taky. Já doufám, že tě ještě budu moc do budoucna oslovit a si připravíme možná nějaký další vysílání, pokud bych mohl. Určitě ráda. Tak super, třeba zrovna na tu mytologii, bychom se na to mohli podívat trošku blíž. Omlouvám se posluchačům, kteří se těšili vyslovit na nějaký rudy jako do hloubky, ale myslím, že od mýho studia už jsou posluchači zvyklí, že prostě tak nějak odbíháme od těch témat a spíš se tak jako vědomě povídáme. Já jsem se snažila, tak jako co nejvíc jako ty rudy, aby věděli, ale ono to chce opravdu spíš járo opravdu nastudovat, jo, než já bych tady mohla doporučit runy na cokoliv, ale ty lidi potom půjdou, vypálejí si to a nebudou, já chci, aby si to přečetli, aby věděli, co dělají, koho oslovujou, kdo jim bude pomáhat a proč a co to je za boha a jaký měl osud a koho má za manželku a co má na starosti a tak všecko okolo a co ta runa způsobuje zdravotně třeba například, jo, aby si uvědomovali, co dělají. To, co bylo jednoduché, třeba to gebo v rámci té lásky, tak to jsem pověděla. To si myslím, že spousta žen ocení, už je vidím s tím popisovačem. A to je bezpečný. Super. Freja je nenechá, to ona je hrozně milosrdná. Tak jo. Ještě i pozorní. Už přetahujeme ještě jednou moc krát díky za vysílání určitě, ať posluchači napíšou, pokud se jim to líbilo, můžou si eventuálně i vybrat třeba téma nějaký, který bys chtěli, aby s tvým podání tady proběhlo. Já ti moc krát děkuju za tvůj čas, bylo to moc příjemné povídání a měj se hezky, ahoj. Ty taky, Jaro, ahoj a nashledanou.